Tak jo, vítáme vás tedy u Champ Selectu. Hráči jsou připraveni v lobby, teda až si Pipoušek s Nekro Martinem sednou. A my se můžeme těšit dalšímu velice zajímavému souboji, který tady máme. Druhému semifinále mezi Extatus a Fraternitas. Máme tady dva velice zajímavé a rozdílné příběhy. V rámci Extatus to máme hráče, kteří jsou tady poprvé za svůj tým. Extatus skutečně jako první pokus mají tady tohle Asus Finals 9. Nikdy předtím se jim nepovedlo se dostat na tento turnaj. Zároveň ale nemají hráče, které mývali dřív. Dříve u nich hrál Denik, dříve u nich dál Mozilla, kteří zase jsou proti ním. Takže máme tady Fraternitas, ti jsou plní hvězd, ale minule se jim to tak nějak nepodařilo. Asus Finals, tak jsou tady, aby se jim to podařilo znovu. V rámci Fraternita zase tady máme přestupy. Máme tři top lanery, nebo tři top lane hráče. Mozilla, bývalý top laner na roli supporta. To je pěkně řečeno. Odstraňovač, bývalý top laner na roli midaře. A máme tady Cekutku, který si teda vylosoval tu nejdelší zápalku a hraje teda top lane, jak se dohodli. A o čem to svědčí? Fraternitas jako největší favoriti, vlastně od nich se to nejvíc očekává výhra z Finals. Mají tři top lane hráče u sebe. Co to vypovídá? Top laneři jsou nejlepší hráči ze všech. Ne, dělám si srandu. Budeme už radši komentovat bany a piky. Každopádně, dámy a pánové, tady pomalu, že se pustíme do první hry Fraternitas proti Extatusu. Já jsem se tohle na tuhle hru tak nehorázně těšil, doufám, že ty také hrdy ne. A rovnou se pustíme do banu. Fraternitas se rozhodli zabanovat. Kale, Elise, teď uvažují nad třetím banem, co to nakonec bude, když se podíváme, mají proti sebe Zoiren a to je midlaner, proti kterému nechceš pouštět žádné lehké piky, jak bych to řekl nějak pěkně. Každopádně to je jedno. Na druhé straně zatím Irelia, Gangplank. Otázka, co nadále budou chtít zabanovat. Zatím hodně target banovaný proti Cekutovi. Takhle se obávat. Ho, nakonec to bude Malphite. Cekutka je mladý talent, který vždycky dokázal skrze svůj top lane potahat. Na české scéně se objevil zvlášť jako velice dobrý Tryndamere hráč, ale nakonec zjistil, že to není zrovna tak moc teamplay pick. Oh, Jax, nakonec přetransformoval svůj playstyle na více metapiky a tentokrát by to mohl být Jax, který je hodně silný v této metě. Ještě jsme ho v ROG Masters moc neviděli, ale Cekutka je právě tím pravým hráčem, kterým by nám mohl předvést jeho sílu. Zároveň docela target ban na Nekro Martina v podobě Kale, který vlastně tohle čempa objevil jako další způsob, jak uplatnit velice OP item v této předsezóně, kterým je Ginsou's Rageblade. Teďka prakticky item, který můžeš pokračovat, hybridním damagem naprosto rozsekává své nepřátelé a vlastně je důvod, proč Jack se vrátil do pozic častých piků. A Nekro Martin Kaleu hraje prakticky furt, má svoje placky, kde má i křídla scale, je tam Nekro Family, takže asi tak nějak je to úplně jasný, co má Fraternita zbanovat. Ty a tak spíš čempioni nejsou vůbec teďka špatný, jak Jax, tak samozřejmě ta Kale funguje, ale tohle nejsou jen jediný dva piky, co se teďka hrajou. Zkrátka, ten item sám od sebe je tak nekutně silný, že to pustí několik čempionů. A samozřejmě jeden z nich je ten Jax. Já jsem strašně rád, že tenhle pick vidím, protože sám víš, jak tenhle pick je efektivní, jak je silný. Na druhé straně, zatím jak se to spiknuli, Zoirenovi mid a Morganu, která nejspíš bude na botlane. Oriana pro Zoirena je velice důležitá. Myslím, že Zoiren a jeho koule udělali řadu nádherných playů v této lize i v playoffs. Takže určitě se máme na co těšit. Otázka, jestli se Extatus proti takhle silným oponentům dostanou do fáze dost dobré na to, aby ty koule dost bolely, protože jak dost dobře víme, Oriana potřebuje nějaký ten čas, než se dostane do té své overpowered fáze, protože její scaling je naprosto brutální. Ale samozřejmě to znamená, že její linka je špatná. Záleží na tom, co se tam pikne. Zatím to vypadá na velice klasickou Ahri versus Oriana midlane. Zatím můžeme vidět, že Pipoušek vzal Gragase do džungle, což je pro něj tradiční pick v téhle metě, ne až tak tradiční pick. Očekával jsem upřímně možná toho Munda, který teďka byl celkem dost populární, anebo samozřejmě ještě Rek'Sai, nebo vůbec špatný pick. S tím Jaxem chtějí trochu naznačit, že jednak budou chtít buď engage nebo disengage,
a samozřejmě nějakou frontline, jelikož Jax sám od sebe nepůjde zrovna nějaký tanky témy, nejspíš postaví, jak si říkal, Ginsa Rageblade, do toho nějaký Trinity Force nebo nějaký další attack speed témy, který může postavit něco víc agresivnějšího, aby mohl splitušovat, aby mohl dávat ten pressure, případně odstraňovat na svý hry. To víme, že rozhodně není něco, proti čemu chceš jen tak každý den, to chceš každý den nějakým způsobem potkávat. Otázka, jak na tohle Extatus odpoví, že by to nakonec bylo Vayne a Rek'Sai do džungle a na bot lane. Tady tyhle picky jsou sexy ze strany Pozor, ale tohle bylo hodně velice rychle rozhodnuto ze strany Fraternitas. Caitlyn a Janna, tohle je čistý counterpick proti Vayne, teď je prakticky jedno, co si Extatus vezme a na 100% bot lane prohrají. Tohle je jednoznačný counterpick, který vzali. Tady už, to už je úplně jedno, co si vezme, můžou si klidně vzít Soraka, můžou si vzít nějakýho Blitzkringa, můžou si vzít Alistara, už prakticky nejsou schopni vyhrát bot lane, budou potřebovat pomoc od svého junglera, od té Rek'Sai, toho hráče. Špatně otázka, jak nakonec se rozhodne Tarky. Má teď celkem dost otevřenou ruku, co se týče piku. Stále je tady Open Trash, je tady Braum, je tady Alistar, který ho hodně často hraje. Nebo že by šel do nějakého Brenda, něco víc agresivního, aby byl schopen nějak obstát ten poke ze strany Fraternitas? Uvidíme, co to bude. Každopádně Fraternitas vůbec neváhali nad touto volbou botlane. Přišlo to naprosto instantně, já se tomu ani nevidím. Viděli jsme sestřihy, které byly na straně Extatusu. Neon naprosto v každém případě tam byl vidět za svojí Vayne. Neon double kill, Neon triple kill, Neon tam hází, že je kotrmelce ve final hour. Neon není vidět, Neon je vidět, Neon dá kill, Neon zase není vidět. A to Fraternitas čekali. Asi ta Vayne nebyla pro ně dost dobrá na target ban, anebo si řekli, vezmem prostě to, co bude dobrý proti Vayne, necháme ho piknout Vaynemu a rozdrtíme je. Extatus teďka mají dvě volby. Buď to se Mike se postará o to, aby jim vysvětil tady tenhle špatný matchup na botlane, nebo půjdou do swapu. Přitom no, Morgana swap je celkem, lane, jako myslím, že Morgana by nemusela být špatná 1v2 se svým swap clearem. Lane, ano, já tě chápu, ale swap lane v season 6, jestli se nemýlím, jestli jsem schopen správně počítat. Proč ne? Není to zrovna tradiční záležitost. Já mám pocit, že se to ještě v životě v kompetitivním hraní nestalo, ačkoliv jsem sledoval teďka IEM, nebo samozřejmě, nebo ne IEM. Celkově, když jsem teďka sledoval i ROG a celkově kompetitivní scénu, tak jsem to zatím ani jedno nezažil. A to je právě ten důvod, že teďka zkrátka všichni chtějí ten top lane matchup 1v1. A samozřejmě, jakým stylem teďka probíhá ta hra, tak se ti nevyplatí moc lane swapovat. Tím moc myslím, že se ti vůbec nevyplatí lane swapovat, ale v téhle hře kdyby si opravdu nevěřili na ten botlane proti Denikovi a Mozilovi, tak to není až tak špatný nápad. Musím s tobou na týmhle souhlasit, protože zkrátka Caitlyn Janna není něco, co proti sobě chceš mít. Obzvlášť, že jsi Vayne, ty máš menší range, máš prostě proti sobě champion, který bude konzistentně dostávat shieldy, který tě bude neustále poukovat, zonovat od té doby. Obzvlášť, když dostala Caitlyn Neyward, tak teďka je to strašně těžký proti ní se nějakým způsobem obhájit na lince. Máš tady 4 trepky, které tě můžou konzistentně roamovat, teda zonovat. Každopádně já jsem strašně zvědav, jak tady tohle bude probíhat. Dámy a pánové, Fraternitas proti Extatus právě začíná. Doufám, že jste připraveni na tenhle zajímavý duel BO3 série. A ještě bych vás teda požádal takovou menší spolupráci. Potřebovali bychom vědět tady s Hrdinem, komu fandíte. A teď se vás zeptám, kdo fandí Fraternitas? A kdo věří, že to bude Extatus, co rozbijeme tu? Máme tady značnou podporu na straně obou týmů. Trošičku více tam mají Fraternitas, kteří jsou známí tady těmi svými mémy a celebritama, jako je Pipoušek, který si nastřádal značný fanklub svými hláškami, které jsou naprosto super a měli by se zapsat do nějaké knihy. Extatus a i Fraternitas si berou klasický začátek, každej na své pozici, aby nikdo nevniknul na jejich píseček a chtějí prostě, aby věci šly podle jejich plánu. Já jsem si uvědomil, že Necro hraje Morgana na top lane. Nevím až proč, protože je to logický, když se už Tarky vzal Brauma na bot lane, avšak ten pick sám od sebe není až tak tradiční, nebudu ti lhát. Obzvlášť proti Jaxovi, já chápu, že to může fungovat. Obzvlášť na level 6, když tam přijde Rek'Sai, tak můžeš dát velice jednoduchý kill. Na druhé straně, sám od sebe Morgana není až tak typický pick do téhle mety. Obzvlášť, když se hraje tank meta na top lane, jak jsi viděl, strašně často pikovaný například Malphite, nebo nějakýkoliv jiný tank, třeba jako když Shen, nebo i klidně Mundo. Hele, já bych to viděl takhle. Kale je zabanovaná. Necro hraje pořád Kale. Co vezmeš, když nemůžeš vzít Kale? Vezmeš její ségru.
a má taky křídílka. No a je to. Krásný přirovnání. Ne, tak já si myslím, že je to celkem dobrý matchup proti Jaxovi, protože Necro pomocí svého Black Shieldu může naprosto zdegolovat Sekusu stun, který může přijít z counter ataku. A když tam přijde Semaik a Necro nějakým dobrým způsobem trefí Dark Binding, tak by to mohlo vyústit v kill. Každopádně musí si počkat, až Sekutka půjde nějak agresivně se svým Qčkem, protože to je velice dobrý escape, když má tenhle Gunam dispozici. Status získali pomocí Grompa, level 2 včasný na botu, každopádně bojí se v tomhle matchupu jít agresivně a svoji výhodu využít. Zatím vidíš, že Sekuta se tohle vůbec nebojí na top lane. Já bych očekával. Oh, pozor, Pipoušek tady přichází a možná bude z tohohle kill. Pokračují za tímto kill akce. Ano, je to velice tak! Včasný gank od Pipouška, ale Tureta to bere to zpátky. Dark Binding od Necra ještě si zajistil pomstu. A tohle není zas tak worth pro Fraternita. Sice získali first blood a k tomu assist, ale jejich jungler ztratil double buff. Tady je Semaik, aby vrátil minci Sekutkovi. Ten používá counter attack, aby se vyhnul double attacku. Necro tady je zpátky, používá Dark Binding, ten ale nemá dostatečný range na to, aby Sekutku zabil. Nakonec ne. Já jsem tady očekával, že Sekuta možná umře, ale povedl se mu nějakým způsobem utéct. Což je strašně důležitý, protože teďka může se portnout zpátky na linku, vůbec nic nestratí a naopak spíš získá. I přestože Morgana měla, že je pravda, že Morgana získala jeden kill, zatímco Sekuta vzal jenom assist, tak tady jde hlavně o ten princip, že teďka tam bude mít tu monster waveku a nabere ty levely navíc, nebo ty expy navíc, který získá z těch creepů. Když se podíváme teďka na botlane, Fraternitas, celkem pushují svého oponenta. Jak jinak, když hraješ Caitlyn proti Vayne, to je přesně, co potřebuješ dělat, ten neustálý pressure, podívej na to. Vzory všemu se ale Neon drží, nebo spíš vyhrává na CSka. Asi se tam možná započítal ten Gromp, jednak ten lázec Grompa, jednak ta výhoda z Grompa. Uvidíme, jak to bude poslouchat dál. Se Mike, ale znovu problém, Sekutka používá svůj counter tak na to, aby ho zastanoval. Tady ještě přichází top laner týmu Extatusu, aby tam přihodil záchranný Dark Binding. A tohle nakonec červený tým bude stát pouze Flash. Právě to i přestože Denik prohrává trochu na creepy, tak o to absolutně nemusí zajímat, protože teďka to právě dotáhne tím, jak se mu povedlo i přes za ty creepy, dejme tomu, vyměnit ty životy. Za to, že Neon vyhrával 3 creepy, tak ztratil půlku svých životů. Pozor, Sekuta. Sekutka předvádí hodně agresivní playstyle za svého Jaxe. Možná by se mu to mohlo vymstít, jestli Rek'Sai přijde na nějaký lane gank, nebo tak nějak. Sekutka není zvyklý svoji top lane prožívat tak, že by nějakým způsobem farmil a jakožto hráče, který dominuje solo queue, je to od něj docela čekané. Tím bot lane můžeme vidět, že už Denik se pomalu jistě získává nějaký lead. Samozřejmě stále, ale je to Caitlyn, která potřebuje nabrat trochu víc na to, aby mohla vyhrávat nad Vayne. Jak sám víš, tak Vayne výborně scaluje v moment, kdy nabere svůj první klíčový tem. Ale tenhle poke, který tady právě Denik provozuje, je skvělý. Ty přes ty trefy, když se schopen konzistentně poukovat svého oponenta a přes kvěčko samozřejmě, může strašně lehce nabrat výhodu nad svým oponentem. Co tam je znát, Neonovi se nelází, to je podvěží zrovna nejlépe a Denik, moment, co jsem řekl, že prohrává na CS, jako kdyby mě slyšel, okamžitě otáčí situaci a nabírá lead 10 creep score a potvrzuje svoji dominanci na této botlince. Extatus ale není ten tým, který tady hraje o čas. Oni jsou ti, kteří mají late game scaling na snad všech čempionech, který mají kromě top lane. A Fraternita jsou právě ti, kteří by měli hrát o čas. Neon, nebo Extatus se teďka rozhodli, ještě pušnou jednu waveku, což je rozhodně výborný rozhodnutí. Zatímco Denik už můžeme vidět, že si postavil BF-sol, což teďka teprve začne ten pořádný poke ze strany Caitlyn. Caitlyn sama od sebe skvěle scaluje, v momenty nabere kreditemi a samozřejmě ADitemi, protože ty headshoty sami od sebe, jestli teďka víš, tak každý critical damage a critical šanci, kterou máš, taky procentuálně zvedne damage na tvým critical nebo na tým headshotu. To znamená, že ty chceš stakovat critical šanci, protože jednak tvůj headshot může kritnout a do toho ještě procentuálně ten crit bude dávat větší damage, když se to chápeš. To je jako by nový princip. Ten nový princip headshotu u Caitlyn. Dobrá, každý mají zpátky ke hře. Říká, že Denik bude chtít postavit Infinity Edge a takovou tu kosu modrou.
Essence Reaver. Nejspíš bude dva kreditemi. Já bych očekával, že bude Phantom Dancer a Fire Rapid Cannon. Předtím se to stavilo tak, že jsi skopil Fire Rapid Cannon a Static Shift, ale tím, že teďka nemůžeš ty itemy stakovat, tak to trochu i takhle, dejme tomu nepřímo nerflo Caitlyn, ale zkrátka stále Phantom Dancer samozřejmě už automaticky nevyužiješ právě ten movement speed, což je trochu nevýhoda. Možná ten hurikán, že bychom viděli? No, uvidíme. Asi ne. Ono se to nevyplatí. Tady jediný problém teďka s hurikánem od toho reworku je ten, že ten range není u něho až tak velký, u toho AoE damage, co teďka se týče, což se Caitlyn taky nevyplatí. Essence Reaver rozhodně není něco, co chceš na Caitlyn stavět, jelikož ty se čistě jenom scaluješ přes autoataky. Což znamená, že já bych očekával asi takový ten standard, že bude Infinity Edge, Rapid Cannon a uvidíme, co nadále vymyslí. Tady se mluví o lepší botlince Extatusu celou dobu, ale přitom ta lepší botlince Fraternitas, ale celou dobu je to právě Extatus, který vede o 400 goldů a je to právě tím, že na top lane máme víc farmy v jungli, na midu se to teďka vyrovnalo, odkud si to bere ty 300, že by to bylo hlavně právě na Braumovi? Víš, těžko říct. Nejspíš, když tak přemýšlím, tak asi ano. Samozřejmě, ale ty 300 vůbec, nebo i 500 teď zkrátka vůbec nic neovlivňuje, abych řekl pravdu. Jelikož to, když to rozdělíš do 5 hráčů, to je jako by každý měl 100 navíc, což maximálně můžeš si koupit jednu ping guardu. Tak ano, nějakou výhodu ti to dá, ale není nějakým způsobem extrémní. Tady jde stále o to, že Denik vyhrává nad svým oponentem, což je pro něj nejdůležitější. Tak jde agresivně do akce, prostě tak, protože hráči Extatusu mají 6, tudíž jsou schopni jít all in, to se ale Fraternita vůbec nelíbí. Otáčí to Cekutka, chytá mezi tím Binding od Nekra, který ukazuje, že vůbec nemá problémy s tímhle silným top lane pickem. A je to právě kvůli tomu, že Jax prostě nemá možnost na Nekra skočit. Když na něj skočí, dostane Binding. Když na něj skočí a pokusí se použít svůj counter a tak na stun, tak Nekro si prostě hodí Black Shield. Takže si to tam postupně flashuje a má celkem pohodku na top lane. Právě to je ta nevýhoda, nebo nevýhoda pro Cekutu proti Morgane. Vidíme, jak dále se to bude vyvíjet. Pro Cekutu zkrátka stačí akorát, aby se nějakým způsobem držel na creepech, nenechal se ho zabít a scaloval. Protože on se zkrátka potom dostane do fáze, kdy bude takovýto late game monstro, který výborně scaluje. A to i právě teďka Fraternitas mají v plánu. Oni nemají v plánu tu léru vyhrát za 20 minut. Oni chtějí přescalovat i svého oponenta, což nevím, jestli zrovna se jim může dvařit tu léru, ale když se podíváš na jejich teamkom, tak není vůbec špatně postaven. Když budeš zkrátka to celé jenom stavit okolo Denika, který hraje Caitlyn a Jaxe, tak můžou na to i čistě vyhrát. Ještě používá svoji ultimátku, aby se pokusil Neonovi zrušit recall. To se mu asi způsobem podařilo. Neon opravdu zrušil recall, ale štít šel, teda ultimátka šla do Tarkyho, což zase není to, co by Denik chtěl. Docela zatím stabilní pasivní situace od obou týmu. Asi se bojí, jsou tam ty nervy. Jenom hrají na Asus Finals. Určitě by chtěli slyšet nějaký ten hype od svých fanoušků, takže kdo ještě jednou faní Fraternitas? Dobrá, tak ještě jednou, kdo z vás věří, že Extatus vyhraje? A stále tady máme Extatus fanoušky. Dobře. Stále vyrovnané. Hlavně se tam navzájem nepobíjte, ještě nemáme takové výhody jako dvě různé tribuny fanoušků od sebe, že žádný agrese, hlavně nenadávejte si, pořád jsme všichni jedna rasa, jedni lidé. A viděli jsme ze začátku agrese v podání obou junglerů, jak ty pouška, tak se Majka. Cekutka tady opět zkusil svoji agresi, ale Nekromu to zase vrátil plné polní. Darky tady využívá toho, že Denik nemá manu, flashuje, protože má tady svého junglera, se mají kde do toho jde přes tunel, Neon flashuje taky, Dark Binding na Mozil, který přišel od Nekra, který naportil a další kill, podání 4 hráčů Extatusu na botu, jim dává lead v této hře. Well played Extatus, hlavně Nekromartník, který se portnul na bot. Force jsme 2 killy, výborně zahrané. A z tohohle nejspíš, že si typuju správně, tak by mohl mít i teoreticky draka. Ano, slyšíme to tam. Ale pozor, ale. Mi, protože Fraternitas vrátí, vypoušek dává pupkování společně s Flashem. Cekutka tady zároveň fajtí se Semajkem, musí použít svůj counter tak, aby ho tak nějak odehnal. A přicházející wave
Zachrání Jack se pomocí OKVčka. Ej, mezi tím sledujeme Zoidena, který použije Shockwave na clear. Nechtěl, aby se Creepy dostali k jeho věži právě kvůli tomu, že Pipoušek tady už šel ze zadu, čekal jenom na to, až něco bude tankovat věž. Bere si sebevědomě kill, ale stačí to na tenhle extatus, který už má o 1000 více, zatím ne. Pozor, Pipoušku, tady možná budeš v trablí, neměl by si být tak agresivní. Pipoušek dostává stun od Semajka, který se o něj přišel, pupkování nevyšlo, Ečko šlo přes Rek'Sai, takže si Pipoušek dostal nikam, leda tak do hrobu. Nekro tady použil Stimlek Shield na to. Ne, sekutka to přehnal, moc velké agrese na top lane na extatusu, i když mu to skoro vyšlo, tak Nekro se svojí Morganu ukázal, jaký je to matchup, že prostě, když má Morgana Black Shield, tak a hlavně ten slow, podívej, on má ten support item, který má 4 vteřinový stall, který jo, dal. On se právě kvůli tomu nemohl dostat. Když můžete nepřijde hrát top lanera s takovýmhle itemem a každou minutu si vyvolat duchy, 45 který vteřin. Každý 45 vteřin, pane bože, 45 každý 45 vteřin si můžete vyvolat dva duchy, který se rozběhnou na dva nejbližší nepřátelské čempiony a slownou je na 4 vteřiny brutálním způsobem. To je něco, co na topu chcete úplně za každou cenu. No za každou cenu, ne, chcete to stavit za Riven, ale je to suprový, protože takhle pokaždý můžete těma duchama vyhnat junglera, zjistit si, jestli vás tam někdo sítí nebo ne, a Nekro právě díky tomu, že hraje Morganu na topu, si to úplně v pohodě může vzít. K tomu to má mana regen, k tomu to má dva goldy za každých 10 vteřin, takže ještě si tady ještě za auto a taky ještě si hrabe prachy za to, že jste item koupil. Naprosto povinná volba pro všechny AP carryčka, teda ano. Ne, zrovna Midaře, Extatusu, ani Fraternita, kteří se rozhodli jít přes Doran's Ring. Asi si chtějí jít po krku co nejvíce. Právě ono je na tom to nejlepší, já nevím, jestli si to moc lidí uvědomuje, ale ty víš, že když máš jako dvě auto a tak na enemy champion, tak ještě získáš goldový bonusový z toho itemu. On se totiž ten kudem nekoby vyruší, když dáš lázit. Mozilla tady musí opět flashovat před agresemi. Starkej se dal duální účkem, Mozilla používá svoje větry, aby je odhodil pryč. Nakonec se nic neděje. Tohle stálo Ignite Extatusu a Flash Fraternitas. A Fraternitas Pipoušek to ale otáčí. Pipoušek! Porel do vzduchu! Neona možná jenom tak opláchl svojí bečkou. A tohle je selhání ze strany Extatusu. Z tohohle žádný kill nebude. Teda Extatusu, Fraternitas. Ono to zní tak podobně. Pozor se, Mike. Tam možná přichází, bude chtít kill na topu, i když tady možná z tohohle bude nejspíš, že bude ta pěkně zadaná od Sekoty, který předpokládal, že se tohle může stát a neumřel. No, tak Fraternitas si vezmou první turetu této hry. Nekrovi se podařilo vyzvonit za pomocí svého junglera, svého oponenta na topu. Ten nemohl bránit turetu a 3500 goldů v 15. minutě. To jako není už zrovna malý rozdíl. Obzvlášť, když hrajete proti týmu, který má Vayne, který má Orianu, kteří v late gameu budou naprostá monstra. Shockwave, když se povede trefit Zoyrenovi alespoň do tří hráčů, tak je konec. A Nekro? Na, když bude, tady takovej odchyt na jistotu od Nekra, který naprosto drtí svého soupeře, samozřejmě také díky jeho junglerovi, který si ho tam krásně pohlídám. Já jenom polemizuju nad tím, jestli ho tam vůbec potřeboval. Podívej, kolik má tešek vedle svého jména. To jsou všechny killy, který získal, a je to přesně těch 5 killů. Je opravdu na killing spree teďka. Nekro ukazuje, proč už má vyrobené placky pro své fanoušky. Rozhodně to není jenom takový člověk. Už určitě je tady nějaký důvod ho následovat. Ukazuje, jaký má ty play. Sice možná je to díky tomu, že měl volbu counterpikovat, ale už jenom to, že proti Cekutkovi takovýmhle způsobem byl schopný využít svůj counterpik, tak už to je docela chválihodné. Extatus sebevědomě už chtějí pokračovat na nějaký ty global objektivy. Teďka už jsou dost napřed, aby nebylo dost riskantní pro ně vzít draka, aby tam na ně Fraternitas nepřiběhli, nějak to neotočit na svou stranu. V tomhle momentě už je worth brát tenhle objektiv, na který se tolik zapomíná v této sezóně, protože právě kvůli tomu risku. Ale ten už tady nehrozí Extatus.
Žubaně, Extatus, když se podíváš, tak vede proti svému oponentovi Fraternitas. To bylo úplně do nekro, že by došli kill. Se supporty tomu nekra, následované Dark Bindingem a odstraňovač vydodžoval tento gank. Vidíme, jestli tady bude nějaké následování. Pipoušek je na midu, aby pomohl svému midařovi ubránit jeho turet. 4000 navrch, jeden drak, jedna tureta pro Extatus. Značí, že si docela stabilně jdou pro výhru. Teď jenom to nezahodit třeba svými netolik zmáchlými teamplay, jak jsme na tom zvyklí. No. Vidíme, ale když se podíváš, tak jak jungler Fraternitas, tak i jungler Extatus je právě na to plane a oba dva uvažují, že by dali nějaký hunter gank. Cekou to má level 10, Necro má level 11, to nevím, jestli je zrovna nejlepší situace pro Fraternitas. A tohle bude hodně riskantní, tohle bude hodně close. Agresivně, ale tentokrát už má proč, protože je tady Pipoušek, který flash wow. Opět padl nikam, zase jenom opláchl věž Extatus, ale to nevadí. Fraternitas měli dostatek damage na to, aby konečně ukončili krutou nadvládu tohoto top lanera Extatus. Semajk je tady ještě, aby z toho něco vytřískal, ale jak jsme viděli, nepovedlo se mu. A teďka tahle krtkovice je samotná na to, aby ubránila první věž, kterou Fraternitas musí získat, aby nějakým způsobem dohnali goldy. Zatím Denik neustále pushuje a pressuruje svého oponenta. Sebojaž už vede o 30 creepů, což není vůbec špatné. No i by si samozřejmě musel trochu dávat bacha, aby se nechal trefit. O, a celkem dává damage. Thunderlord s Dekrim dostatečně nechal na toho avatarky, aby Extatus zahnal na ústup. Pozor. Tady defensivní ultimátka od Brauma. Pěkně zahrané. Nakonec sice zahnala Fraternitas na útěk, ale teďka mohou freeznout Linku. Možná budou ale spíš pushovat. Tohle je právě situace, ve které chceš být, když jsi Caitlyn. Neustále akorát poukovat svého oponenta. Když jdeš Caitlyn, tak ty neplánuješ nabírat kill, ty naplánuješ nabírat výhodu přes levely a přes creep score. A to se mu právě i daří. On realizuje výhru přes Caitlyn pick, jak by měl. Otázka je, jestli je schopen to uzavřít, což je právě v tom, že pušne svoji turetu a začne si grupovat midu, kde začne siegeovat proti svým oponentům. S tím, že bude napřed nad svým oponentem, tak nebude mít takový problém pušovat. Ono to creep score sice vypadá špatně, Vayna ztrácí o 40 nad Caitlyn, ale levely jsou stejné a musí vzít potaz, že Tarky se svým Relic Shieldem bere některé lázity svému Marksmanovi. Takže když přičteš Vayne těch 24... No, a ne, ono to tak takže... nefuguje, ono se to teďka už i přičítá. To už je jako kdyby včetně, ano. Když to lázitíš Relic Shieldem, tak se to započítá jako kdy dva. Jeden pro Vayne a jeden pro Brauma. Tak to jsou... To by bylo moc ideální. To jsou dobrý kouzla. Dobrá, každopádně Extatus se tady rozhodl pušnout botlane, má tam i junglera, otázka, jestli s tímhle může Fraternitas něco udělat. No, zatím Mozilla pouze štítuje svoji věž, je tu sám, přichází, duši, ale jeho midlaner na to, aby pomohl odvrátit příliv hráčů Extatus spodní linkou. Ti se nakonec stahují ze své ofenzívy a všichni se vrací domů na svá místa, aby se zase mohli chillovat skrz tuhle hrou. Fraternitas nějak trošičku vyrovnali goldový rozdíl na 3,3 tisíce goldů, ale pořád jsou to oni, co hrají o čas. Ale jak už jsme byli svědky, není to vždycky o tým kompozici, je to hlavně o tom, jak jednotliví hráči hrají a jak hrají jako tým. No a jak Extatus zatím opět pushují botlane, nebo stále farmí, to je... Upřímně pro Vayne to nevypadá až tak špatně, jak by to mělo vypadat. Když si vezmeš, tak on prohrává jenom o nějakých 30 creepů a už to není až tak moc. Na 20. minutě 30 creepů rozhodně není stejná výhoda, jako by to bylo třeba na 10. minutě. A ani jednou neumřel. Naopak, získal dva asisty díky svému týmu, díky Necromartinovi, který je teďka na tom asi upřímně jednoznačně nejlíp přes celého týmu. Má 5 killů. Byl právě před chvilkou na Killing Spree, už má svoji zony, už má svůj support tam dostavěný, který mu rozhodně taky přináší trochu výhodu. Na druhé straně Cekutovi se celkem dost podařilo teďka dostat zpátky do hry přes ten kill, který získal. Nezískal kill, měl asist, ale když se podíváš, hodně prohrává. Pomohli, ano, hodně prohrává o 10 creepů. Ale získává u svůj power spike na Jaxovi, dostal se mu Kingsons Rageplay, který... Teď bude strašně silný. Aha, teďka to úplně mění situaci pro Cekutovi, kde by si mohl zlepšovat své skóre. A tady přichází Necro, myslel ale Dark Binding, teďka se připojí do fightu jungleři, Pipoušek trefuje svůj explosive cast, Necro se zonijou a ultimátkou stavuje své oponenty, ale nestačí to na to, protože damage Cekutky je silný jako prase a zabíjí to play na týmu Extatus již po druhé. Ten damage od Cekuty, on je schopen dát přes QV snad za jednu třetinu životu Necromartinovi a potom dát tři autoataky a Necromartin už není. To je
to je Jax. Co k tomu jinému říct? Denik, o, pozor na botu. Obrovský QR, Starky jde hodně agresivně do Denika. Ultimátka a flash od Brauma, ale nezajistí tenhle kill pro Extatus. Teda... Pozor, ale Necromartin, teda Zoiren, ne Necromartin, přichází na bot. Ojojoj, Zoiren, že by ale to počil práci Extatusu. Ti samozřejmě už jsou uvidění a jejich plány odhaleny, takže tenhle midař musí jít zpátky na midlane a spokojit se akorát s pár kulkama, který tam Denik naházel. Zatím stále spokojeně farmí na botlane, teď už nejspíš bude mít i svoje Infinity, což je takový ten, jdeme tomu spike Caitlyn primární. Jakmile nabereš tyhle dva itemy, tak začneš opravdu dávat damage, hlavně přes ty headshoty, který přes který zkrátka i hraješ, když jsi Caitlyn. Jakmile jsi schopen dát správnou trepku, která ti ještě procentuálně zvětší ten damage přes ten headshot a neustále točíš ty headshoty přes Včko, Ečko a wow, samozřejmě přes autoataku, tak ono to začne bolet. Páně, se já tady dozvídám úplně nový věci, ten champ vypadá a dělá věci pořád úplně stejně, ale najednou zjišťuju, že je tam spoustu nových mechanik, o kterých vůbec nevím od toho reworku, co nás se mal před sezóně. Třeba když máš maxlou trepu na pátým ranku, tak dáváš o 50% větší damage tým headshotem potom. A samozřejmě se ti ten headshot i načte a větší range. Když má někdo debuff z té trepy. Ano, debuff trepy je, že další autoatak bude headshot na toho čempiona, bude mít 13 range a 50% větší damage. O to ještě ten procentuální crit chance se všechno zvětší. No, máš fakt damage. Já jsem viděl třeba hodně situací, kde je schopná ta Caitlyn tě třeba dát na ten headshot autoatak a třeba ultimátku. Opravdu, ono to celkem začne dávat damage tým late gameu, obzvlášť na ty squishy carryčka. Však ještě v té situaci nejsme, když se podíváš, tak ještě má dva itemy, ale už má svůj core build dostavený, který rozhodně teďka trochu i naznačuje, jo, že se začneš grupovat na midlane a začneš pushovat. Máme tady Infinity Edge, který Denikovi zvedne jak crit chance, tak crit damage. Tady máme ten kanon, který mu ještě více zvětší jeho range, takže může tam opravdu ty headshoty dávat až zvenku turret range. Naprosto safe na hráče Extatusu, ti se teďka snaží ubránit svůj midlane, Tarky používá svůj štít, aby odstraňovačovi bloknul jeho ground control. A Extatus zatím vypadá, že tenhle objektiv se jim podaří ubránit, proto Fraternita se zase tak nějak rozbíhají a velice vyrovnaná hra, kterou nám tady oba týmy předvádí. Ani jeden z nich se nepokouší o nějaké agresivní peleje. Oba týmy hrajou takticky správně a neponechávají nic náhodě. Jde vidět, že Extatus se opravdu připravoval na tým Fraternitas. Neočekával jsem takhle blízkou hru. Pozor. Tím Zoiren... Denik se tady pokusil nějaký ten headshot. Ono to začíná bolet. Pomalu jistě. Obzvlášť, že máš Janu na své straně, která ti ještě zvedne ty arečka. Ale podívej se na Zoirena, má level 15, to prostě, tady jsou agrese, spirity lítaj, kam jenom můžou, obrovský engage na Denika, ten tam byl sám, shockwave na dva hráče, Fraternita, tohle vypadá velice špatně, Extatus tady, chaseou, úplně brutálním způsobem, neskutečná jatka, kill na Pipouškovi, který jsem ani neviděl, odstraňovač musel flashnout pryč a Cekutka celou dobu tušuje na topu, takže v tomhle fightu nebyl, Extatus brutálním způsobem přejeli teďka své oponenty. Teďka Extatus musí jít pro inhibitor, nesmí jít back. Oni jdou back? Oni jdou tohle Barona. Tohle je strašně, anebo na Shura, musí jít něco teďka extrémního, protože musí oni potrestat. Jdou Barona. Ano, oni musí potrestat ten call, který přišel ze strany Fraternitas. Nesmí se toho bát. Ano, tohle je výborný call, tohle jim zaručí na Shura. Tady není nic, co tohle by Extatusu není... zabránilo. Fraternitas se snaží. A Necromartin ještě se portne na top lane. Tohle byl výborný rozhodnutí ze strany Extatus. Buď zjít inhibitor, anebo samozřejmě na Shura, který je ještě Rip Darky. Darky, nevím, co si udělal Baronovi Nashorovi, jestli si mu vyvraždil rodinu jeho malých fialových červíků, ale tady tenhle Baron vůbec nechtěl se tě pustit, chudák Braum, i když už byl alespoň tak za třemi svými spoluhráči, Baron ho pořád fokusoval s tými, takže neviděl bych to na nějakou chybu na supporta týmu Extatus, ale spíše na nějaký WTF Rito. Co, Extatus se rozhodl jít pro draka, což by byl už druhý v řadě a žádný drak se tím nebyl ukořistit zdraví Fraternitas, to je rozhodně něco, co budou chtít změnit, ale nevím, jestli zrovna proti na shortbuffovi. A to, že Extatus jsou zatím jediný tým, který vzal draka v této hře, tak každý další drak je pro ně důležitý právě kvůli tomu, aby... Pozor! Tady máme engage, Tarky se to snaží nějakým způsobem engagenout, hitnul sice Qčko, ale Fraternitas
úspěšně disengageují a tady nic nebude. Extatu si nakonec chtějí vzít toho draka. Jak jsem říkal, dokud Fraternitas nemají ani jednoho a nevezmou ten buff na damage, tak každý drak je pro Extatusu důležitý. Jednak kvůli tomu, aby drželi své oponenty od toho damage, který někdy se přetransformuje až do 300 goldové výhody. A jednak kvůli tomu, že mají naději na 5 staků draka, kteří jsou mnohem silnější než Baron Buff. Ale baka na spirity, Zojren se musí snažit použít i ty svoje, používá svůj bolku předu moc za radši vyflešnu. Tenhle damage od Oriany je opravdu strašidelný. Další charm trefený na Zojrena, další bouky. Zojren už je celkem nahitovaný, ale je to level 6 Oriana, tomu ani prostě nic neděláš. Oni i přesto, že trefí charm na Zojrena, který je ve frontlane, tak nemůžou to potrestat. Ta Oriana je tanka, nevím co na tom midu dělali, ale jsou neskutečným způsobem nafarmení. Je to nepříjemná situace pro Fraternitas. Teď zkrátka nemají damage na to, aby sundali Orianu, která je dost velkou nepříjemnou částí. Fraternitas zase rotují na výměnu objektivů s Extatusem. No, nevím, jestli je to dobrý, pro ně nebo ne. Extatus rozhodně chtějí tady tuto inhibitorovou turetu. Mají Baron Bash, mají prostě tu sílu, tanky, tankuje turetu. Podívej na obrovské damage ze strany Extatusu na inhibitorovou turetu Fraternitas. Ti vůbec neví, co mají dělat, aby tohle ubránili. Inhibitor padá a Extatus získávají velice dobrou šanci na to, aby se v pozdějších fázích jim podařilo ukončit tuto hru. Zojren možná tady bude trochu odřízen, ale nakonec má tam Tarkyho. Můj bože, tohle neodradí od Fraternitas tomu, aby engagenuli. Tady je trošičku chaos ze strany Extatusu. Ti názory tomu berou killy. Tady jde se Mike dopředu. Fraternitas už jsou jenom ve dvou. Neon jde dopředu stále. Zojte Včko, aby pouškoj dělal neskutečný damage od Vejny. A tady už je jenom Derek, který už sám asi neubrání. Tohle ani se neubrání před smrtí od Semajka. Extatus naprosto nehorázným způsobem drtí opět Fraternitas a tentokrát už fatálně, protože jsou u jejich nexusových věží, jsou u jejich nexusu, Fraternitas jsou všichni mrtví, nemůžou udělat nic, aby tuhle první hru prohráli a pokusili jsou tu další. Wow, tohle mě trochu dost překvapilo, že nakonec do 28. minutě Extatu se povedlo ukořistit kill proti Fraternitas. Wow, well played, GG well played. Hlavně celý tým, já mám pocit, že tohle není konkrétní MVP jednoho hráče pro tým Extatus. Ano, sice tam něco málo předvedl Necromartin, přece jenom měl 5 killů na začátek, celkem do svůj tým tahal, ale nakonec každý hráč ze strany Extatusu se nějakým způsobem zapojil do teamfightu a předvedl to své. Dejme tomu, že Neon tam předvedl ten cleanup s Vayne, Zojren tam byl schopen odchytit jednoho hráče a Forsnout vyvolat dobrý teamfight. Tarky tam dal výbornou ultimátku za Brauma, do toho tam všechny ještě k tomu s tou Morganou Necromartin zouněl a nějak tak v pozadí Rek'Sai tam prováděl toho tanka. Well played, Extatus. Well played oba týmy, tohle byla naprosto takticky pěkná hra, protože když si to tak vemeš, tak celou dobu to bylo v pohodě, pasivní, nikdo neumíral a najednou jeden teamfight. Extatusu se podařilo vyhrát, protože měli výborný team comp na teamfighty. Pak vzali Barona, pak vyhráli druhý teamfight a už bylo hotovo. Ten Nashor buff byl neskutečný boost a takový nákop pro Extatus. Ten, zkrátka, já si myslím, že tady Fraternitas neměli se rozhodovat pushovat ty turety a měli pokusit se aspoň tomu Nashorovi zabránit, protože v moment, kdy Extatus vzali toho Nashora, tak prakticky z toho vyhráli hru. Přesně tak a nebudeme to tady zbytečně nějak více analýzovat, od toho přece máme náš analýz desk, ke kterému se doufám připojíme v příštím momentu a pak hned potom budeme následovat. Ano, každopádně ještě jednou. Počkat, pre-analýza nebude. Pre-analýza nebude. Budeme rovnou hrát další hru, snad hráči nebudou potřebovat nějaké moc dlouhé přestávky, mají nějaké velké močové měkýře nebo tak něco a co nejdříve se podíváme na hru druhou a přesvědčíme se, jestli se Fraternitas nakonec podívají do finále nebo ne. Extatus totiž vypadají, že mají nádherný náběh.
Tak dámy a pa... Ježišmarja, radši to vem za mě. Vypadáš pěkně, Herďo, neboj, nikdo to neviděl. Jo, to už je lepší. Páni a dámové, vítáme vás u druhého souboje o postup do finále na Asus Finals 9 mezi Extatusem a Fraternitas. Kdo by si myslíte, že získal první hru? Vůbec byste to nečekali. Extatus poprvý na tomto turnaji a už tady ukazují něco, co jsme vůbec nečekali. Porážejí jednoho z naprostých favoritů tohoto utkání a tím je Fraternitas. Ti teďka se budou muset nějakým způsobem snažit to otočit proti týmu, který právě získává first bana first pick. Tím, co zabanovali Trashe, tak na druhé straně můžeme vidět, že Fraternitas, konkrétně Cekutka, uvažuje, že by vzal nějakou Illaoi? Já si myslím, že to zrovna není nejideální. Illaoi. Illaoi, promiň. Illaoi. Dobrá. Illaoi. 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 Já už to umím, neboj. Jak Freak říká, pak si. Illaoi. Zní to pěkně. Teď ale zpátky ke hře. Ještě bychom mohli jednou konkrétně projet bany. Jak pro Extatus, tak i samozřejmě pro Fraternitas. Protože, jak si všiml, tak Extatus zabanovali Malphite, což znamená, že nechcou moc ani, dejme tomu Cekutovi, pouštět Malphite a Malphite tank, to není něco, co mě sedí s Cekutou, on rád hraje picky, jako například Gangplank, Irelio taky chápu, Jaxe bych taky chápal, Malphite a jde vidět, že tenhle champion opravdu zkrátka v téhle metě je velice silný, však uvidíme, co nakonec nadále vykoumají, protože nevím, jestli zrovna tohle je, no, na druhou stranu, ne, a bude to nakonec Trundle a Zek. Wow, Zek se po dlouhé době vrátil do mety. Na pozici junglera už je ten otázkou času, co ho uvidíme zase na top lane soplet proti svým oponentům. Vypadá to ale zatím, že tentokrát se tam podívá Trundle, který svojí výbornou schopností krást statistiky svým soupeřům se projevuje jako skvělá volba proti právě Mundovi, kterýho se tam Extatus snaží piknout. Možná s tím Fraternita spočítají, že Mundo, když už není v banech, tak se objeví v piku. Extatus opět získává Vayne pro svého Marksmana Neona a opět je tam Rek'Sai
na Stranovi Semajkovi. Zatím Extatus pikují to, co jim vyšlo minule. A měli by se toho držet, protože když něco vychází proti tak silnému týmu, tak proč to nepoužít znova? Uvidíme, jestli Fraternitas teďka najdou nějakou jinou odpověď. Každopádně, já velice rád vidím Neona na Vayne, jelikož vím už v minulosti, že zkrátka to je čempion, který mu sedí, což znamená, že oni opravdu si chtějí pro tuhle výhru za každou cenu. Vezmou teďka nějaký ty safe picky, nechtějí jakýmkoliv způsobem riskovat, je to vidět. Vzali Vayne, vzali Thrashe, vzali Rexe, to jsou takový ty standardní picky, kterým mi prakticky nic neukazuješ. Na druhou stranu, ty opravdu to chceš hrát co nejvíc safe způsobem, jakým to jde. A teď zkrátka celá ta Extatus kompozice se odrazí okolo toho, co si rozhodne s Zoyerem vzít na midlane. Jestli si rozhodne vzít teďka nějakýho Twisted Fate, můžou mít velice kontrolovanou hru okolo globálních ultimátek, jak přes Twisted Fate, tak samozřejmě přes Rek'Sai. Na druhou stranu, teď mám proti sobě LeBlanc, což znamená, že teďka se mu otevírá i counterpick v podobě Kassadina, nebo i teoreticky by mohli nějaký utility pick, jako je Azir, anebo Orianna. LeBlanc je hodně pikovaná volba poslední dobou, takže Zoyren určitě ví, co proti tomu vzít, jak proti tomu hrát a jenom tak nepustit killy proti tomuhle čempovi, který je značný svojí velikou agresí a kill potenciálem. Odstraňuje si k tomu a i bere Ignite, aby opravdu se ujistil, že nějaké ty killy veme. Extatus zase to vypadá, že bere věci, které vycházely. Zoyren opět bude rozhazovat ty koule, které mu tak jdou na obou pozicích carryček. Máme vždycky ty jejich komfortní čempy. Tomu na top lane možná uvidíme Knára podání Nekra a je tomu tak. Nakonec už to nebudou Gnar. 3DLka, budou byl, to steroidy. Byl jeden čas, kdy on opravdu byl považován za Gnár poníka. Tím pádem já tímhle trochu naznačím, že se těším na tu kompozici, kterou tady Extatusy postavili, protože tohle je taková ta standardní kompozice, kterou od nich můžeš očekávat. Zoyren na jednu stranu velice rád hraje Orianu. To můžeme říct stejný o Necromartium jak Gnárem. Botlane úplně typický pick, co můžeš očekávat, a to je právě Thresh, Vayne. Tohle jsou snad takový ty nejvíc komfort picky, který můžeš od Extatusu očekávat. A nevím, jestli se Fraternitas povedlo je dostat mimo tu comfort zónu. Myslím, že naopak, spíš dostali do té comfort zóny, do které chtěli. Otázka je, jak na tohle budou teďka chtít reagovat, protože Trundle na top lane proti Gnárovi není to zrovna ideální pick proti tomu. Gnár je velice efektivní třeba proti Shenovi nebo proti Mundovi, ale proti Gnárovi, který je range, neustále tě poukuje, má magic damage přes to 2TV. Otázka je, není to moc dobré. Když se podíváme ale dál, máme tam LeBlanc proti Orianě, což znamená, že tady opět máme nějaký snowball na midlane. Nakonec to bude Hecarim v podání Cekutky, takže nakonec Trundle skutečně flex pick. Buď to na top lane, nebo do jungle, nebo na supporta. V tomhle případě Fraternitas vytáhli pick proti Trundlovi, ale nakonec se Kutka counterpick osim uvidíme, jak mu to půjde za Hecarima proti tomuhle otravnému veverčákovi. Tohle bylo výborně vymyšlené, já se trochu obávám o botlane, protože tohle automaticky otevírá trochu prostor pro Vayne, aby mohla výborně scalovat a mít prostor k farmění. Na druhou stranu vyměnili botlane pressure za counterpick na top lane, kde máme Cekutu, který má snad jeden z nejlepších picků, co můžeš proti Gnárovi vzít. Ty zkrátka na level 6 se proti němu čárneš a dáš mu instakill. Možná to sám Aiz někdy zažil, ale ne. Jo, ale ne za Gnára. Hecarim tě zkrátka přejede, obzvlášť když má ten Ignite a teleport, tak ty proti němu nemůžeš vůbec nic udělat. To je přesně to, co zkrátka chtěli tady Fraternita zrealizovat. Otázka je, jak se jim povede early game, protože ten může celkem dost se odrazit na celou tuhle situaci. Fraternitas opět sázejí na early game agrese. Na obrazovkách vidíme, že hráči už jsou v loadingu a ten loading je skutečně rychlý, protože každý z hráčů má svůj vlastní výkonný počítač, takže už tady nejsou žádný pauzy. Naopak slyšíme, že už jsme na summoner z Riftu a za malou chvíli se už podíváme na hráče, jak si to tam štrádují po těch kachličkách. Slyšíme ty lípizny, zvuky toho, jak vyvolávačové vyvolávají své hrdiny a už vidíme tuto hru. Takže dámy a pánové, druhá hra Extatus proti Fraternitas. Obzvlášť týhle hře budou potřebovat Fraternitas vaši podporu. Takže kdo z vás fandí Fraternitas? Tak asi ano. Sporově, jako za komunismu, podpora Fraternitas. A teďka na druhou stranu, kdo přeje tohodle černýho koně na stranu Extatus?
Aha. FTS pře... Fanoušci Extatusu, jste tady! No, okay. Uvidíme. Nejsem si tím jistý, jestli tady jste, ale myslím, že tam někdo je. Když už o tom mluvíme, Extatus, opět defenzivní postavení, stejně jako jejich oponenti. Midaři se akorát svým způsobem zdraví na své lince. Nakonec vidíme stáhnutí se od midlinera Fraternitas, který bude možná chtít něčemu pomoct. Možná nakonec ne a docela klidná, klidný začátek. O, počkat. Fraternitas možná vymýšlejí nějaké rošamba. Nechtějí totiž, aby Extatus si vzali lead ze začátku v podobě tady těchto golemů, ale tady přichází facecheck Mozily do dvou členů týmu Extatus. Tenhle Varding ho stál podstatnou část životu. A zatím opět Extatus začíná na botlane. To se nemůžeme říct o Fraternitas, taková standardní rutina. Jak jinak, nejvíc se těším v téhle hře, konkrétně na midlane matchup, kde máme Zoirena proti odstraňovačovi, Oriana proti LeBlanc. Zoiren má svůj comfort pick. Co budeme říkat? Oriana je zkrátka champion, který on zná jak svoji vlastní botu. Ale podívejme se, tady už jsou nějaké úplně na obličej od sebe vzdálené interakce obou midlanerů, z kterých vyšel lépe asi Zoiren, který má výborné auto a taky na levelu 1 na své Oriane, která svou pasivkou zvyšuje magic damage ke každému autoataku pokaždý, když hodí svou hvězdičku na stejný cíl. No, každopádně vidíme, že zatím nemají žádný problémy s botlane. Jo, očekávám. Zatím na obou stranách 100% creep score, zatím ani jeden misnutý last hit, takže není vůbec cena řešit, kdo vítězí, ale to se určitě brzy rozhodne. Nikdo není perfektní a někdo z těch marksmenů to určitě brzy podělá. Pěkně řečeno. Já bych se nejraději teďka zaměřil... Tady přichází hook na Mozilu, ještě k tomu Flay, poslední auto a tak procuje Silver Bolts na Mozilovi, ten opět byl obětí obrovského nahitování. A Extatus vypadají sebevědomě zatím, jestli se mě ptáš na můj názor. No, já jsem se teďka chtěl zaměřit konkrétně na jungle matchup. Obzvlášť ještě hned v moment, kdy já jsem na to pomyslel, tak Pipoušek dostal oskrátka nějakým způsobem, se Mike vyšťouchal z jeho jungle, vzal si jeho red buff, jestli se nemýlím. Což není moc dobrý start, nebo minimálně ho forcenu, aby šel back, tím pádem tady vytvořil trochu taková kontrolovaná hra ze strany se Mike a velice pěkně zahrané odstraňovače, získal trochu poke, když neměl. Tohle nevím. Žádný damage nepřišel na Zoiren a ten ještě pro jistotu má cleanse, aby se odstraňovačovi skutečně nepodařil žádným způsobem ho zabít. A zatím se mu to daří, vyhrává na farmu a v moment, co si přijde do báze, tak koupí kalich a pro odstraňovače bude čím dál těžší ho zabít, pokud samozřejmě nějak nevyvíjí svůj power spike na level 6. Pozor. Bacha, Pipoušek se zlobí, že nedostal svůj red buff, chce jít lane gank na botu. Linka Extatusu si zatím neuvědomuje, jaký nebezpečím tady hrozí. Napaluje se a Neon bere lampu. Ještě přichází hook na Mozilu. Jaký ten damage. Neon společně s Starkym otáčejí a tvrdě trestají tenhle pokus Fraternitas je vygankovat. Tohle není moc dobrý pro Fraternitas. Tady skytali strašně moc damage, zatímco když se podíváme, Neon a i Starky mají full HP. Tohle nakonec Extatus, tohle pro Extatus nakonec dopadlo velice dobře, takhle to vůbec nemělo dopadnout, kdyby se povedl ten knockup. Každopádně tady jde vidět, jak není Trundle moc dobrý pick proti Vayne. Vayne může velice jednoduše proknout ty Silverbolty a ještě kdo mít přístup k tým creepům, který teďka právě má. Uvidíme, co nakonec Pipoušek se rozmyslí nadále podnikat. S tím se moc netváří, že by chtěl, tak nakonec se tváří, že by chtěl opět na botlane. Otázka je, jestli tohle není Vardy, jestli o nich neví. Pipoušek se nenechá ne. odradit, znovu skáče jeho esko, však nebylo trefené, následuje Flay a hook. Neon v auto atakuje tohoto junglera Fraternitas, který se musí stáhnout, aby mu nebyla prognutá pasivka a nerozpadla se na 4 sople. Každopádně tady ztratil opět strašně moc životů, teď už musí back, tady ztratil, jednak životy tady ztratil, ale hlavně i ten čas, zatímco jsem aj měl teďka spoustu času se nakoupit.
No, tady z tohohle nic nebude, to nemusíš ani hypovat. Kdyby se náhodou Denik přiblížil přes dash, tak ho hned může Tarky grabnout přes hook, nebo ho hooknout a hned následně ten burst, který by tam přišel z té strany Extatusu, je opravdu neskutečný. Nesmíš je podceňovat, obzvlášť mají Ignite, který dává o to větší pressure na tuhle linku. Ono, když vždycky tam vyjede ten obrovský kužel ze země, tak to vypadá tak efektně. Ale efektivně je tady hook Tarkyho, který háže lampu na svýho junglera. Je tady se Mike, ten používá tunel a forsuje flash od supporta týmu Fraternitas. Nakonec se nepovedlo Ečko Vayny, bohužel nedal tam ten kondem, to nevadí, forsli flash a hlavně ten pressure tady strašně odpadl ze strany Fraternitas, protože jednak Mozilla nemá svůj flash a jednak se ukázalo, že i jungler Extatusu existuje, pozor midlane, nakonec ne. A mě to trochu znejistilo, jelikož Zoiden použil flash, jestli jsi si všiml, nebo no na to nešlo vidět, ale můžeš vidět teďka, že ten flash teďka začal se mu odpočívat cooldown. Forstnutý právě návštěvou Pipouška, který se v moment, co se tam přemístila kamera kolem midu, pohyboval. Takže páni, můžeme vidět, že odstraňovač žízní pomaně a i když ju celou vyplácal, tak nepodařil se mu nahitovat tuto Orianu na ani nízké množství healthu. Teď se to ale může změnit, protože si vylepšil svůj support itemík. Má tam ty duchy, které může použít ještě nějaký dodatečný slow, nějak tam doplnit to kombo. Denik tady využívá to, že Tarky odvardovává linku, dává tam postady. Ojojoj, tady máme ten level 6 Spike. Necro dostává Ignite po ultimáce od Cekutky, ale nestačí to ani ten gank od Pipouška na to, aby usmrtili top lanera. Necro se teďka vrátí zpátky, dá si teleport, jako kdyby se nic nestalo. Teda až na ty dva summonery forcenutý. Takže well played. Fraternitas, ale museli použít Ignite. No, zase na druhou stranu použili Ignite a ultimátku Cekulty, což znamená, že teďka absolutně odpadá veškerý pressure. Pozor, ale Zoiren na midu. A přichází znovu Pipoušek, ten vážně gankuje, jak na běžícím páse, ale bude to stačit. Zoiren tady používá krásnou shockwave a zahání junglera i midaře týmu Fraternitas na útěk. Krásně otočené a jde vidět, že tady opravdu Fraternitas mají problémy. Chytám v enemy jungle, ale tady přichází Tarky s báječnou lampou. Ještě hook, ale Fraternitas jsou tady ve 4 klinek. Tarky flash play a možná za to zaplatí životem, aby uchránil svoje spoluhráče. Tarky na jeden autoatak, nakonec umírá, se Mike nadazuje 4 nebo 3 hráče, ale nakonec damage je moc velký na něj. Extatus tady jsou ve velice malém počtu, Neon jako sám. Obrovská přesila týmu Fraternita zaručuje, že červený tým získává 4 killy a naprosto získává vedení v tomhle zápase. Well played, FTS. Au! 2 killy pro Cekutu, teď znamená neskutečný pressure na top lane. Samozřejmě tohle nakonec nezískali draka. Já jsem ještě čekal, že půjdou draka, ale proč riskovat, proč tam zůstávat zbytečně dlouho, když teď tam můžu se nakoupit. Připravit se na další akci, která za chvilku bude. Pipoušek už má level 6, což znamená, že teď začne ten pressure o to víc, jakmile se mu načte ultimátka. Přijde nějakou linku, ideálně top lane, kde zkrátka Cekuta už začne dávat nějaký ten damage, když si vezl ty dva killy. No dostanu, že se podíváš, tak se rozhodlí do takového full tank buildu, nepůjde do toho Deforce nebo nějakého agresivnějšího itemu. Mě trochu mrzí, protože jsem čekal, že tady bude chtít hrát velice agresivně a bude chtít punishovat svého oponenta. No, většinou Hekarim ten první item jede tanky, aby se mu podařilo nějakým způsobem roztankovávat svého line oponenta. On Hekarim ten base damage má dost velký na to, aby mu to stačilo, takže ten Yeti Force je spíš takový ten late game item, aby ještě více zvětšoval jeho schopnosti rozjet ze nepřátelské carryčka a zatím jako potřebuje nějaký ten nášup proti svému lane oponentovi, protože ten ho zatím přehrává navzdory Shengenkům. O 10 CS se Mike zatím nenašel úspěšný gank. Pouze se mu podařilo se nechat načapat nepřátelské jungle. Tenhle krtek už se do jungle týmu Fraternitas už nepodívá. Tady máme agrese na obou solinkách. Pipoušek přichází na midlane, za to se Mike přichází na top. Cekutka tady má k dispozici svoji ultimátku, aby odletěl pryč. Takže možná to nebude zkoušet. Možná to zkusí agresivně. Schovává si ji na Nekra. Ten už nemá pomale svoji megu. A ještě máme agrese na botlane. Tady je to úplně všude všechno agresivní, jak za druhý setový. Bože, nestíhám to sledovat, ale už je to v pohodě. Není to v pohodě, Pipoušek, svoje Ečko na Nekra, ten ale stíhá odskakávat pryč. A ještě odstraňovač na midu, ukazuje na ten Eč. Krásně. Žukrutý shockwave od
Zojrena, 5. kill pro Extatus, teda Fraternita, 6. kill, 7. kill! Fraternita to vrací úplně plnou dávkou tu jejich první prohru a nenechají si vzít svůj postup do finále. Ještě jsem čekal, že padne dive na botlane, že by se nějak tady hypnul Mozilla a Denik a navázali na 8. a 9. Ale tohle vypadá velice dobře pro Fraternitas a tohle nejspíš půjde do třetí hry, jestli se to bude nadále takhle vyvíjet. Samozřejmě Fraternitas už by to mohli leda zahodit nějakým throwem, protože Extatus má opět kvalitní scaling do late gameu, takže jestli Fraternitas to neukončí rychle, tak by tam mohl nastat nějaký problém v podobě Gnar, Oriana ulti, do toho Neron se svým clearem. Fraternitas na to nemají moc odpovědí, možná tak nějaký lucky odchyt Hecarimem. Když se na to koukneš, tak tam není moc čempu, který by překonávali scaling, který mají Fraternitas, teda Extatus na svých čempech. Extatus má dobrý scaling, ale na druhou stranu já si myslím, že legend bude celkem vyrovnaný. Jediný, co bude trochu problém pro Fraternitas, je právě ta Oriana na midlane, která jakmile nebude temi, tak ten damage tam padne. Jestli se mu povede nějakým způsobem Zojrenovi dát ultimátku třeba na 3-4 hráče a potom následně to tam Gnar může. Takový to Gnar Oriana Wombo combo. Jestli si schopím představit, že tam prostě padne ten 5 minut Oriany od Gnara. Pozor, Zojren! Polšek opět gankuje na midu a tady přichází se Magna Counter Gank. Což je to? Bude Ignite stačit na Zojrena, nakonec ne. Vidíme tam jenom ten debuff na healing. Extatus, Necro a překutka od Fraternita se tady rozdávají damage, ale zase jenom půlka HP. Tentokrát neuvidíme žádné killy. Piu, piu. No, to se můžeme zase přemístit na botlane. Když se pojďme, Denik už vyhrává 20 creepů. To znamená, že se trochu už dostává na tvýho oponenta. Přece jenom Lucian je celkem dost silný. Agresivní champ early game. Když se ti povede dvě ty kvéčka přes ty creepy poukovat svýho oponenta, tak rozhodně odvlášť, že to je něco jako Vayne, tak to začne hodně bolet a my s tím má trochu problémy na začátku. Tady pozor, padá Freeman. Vypoušek se nebojí používat veškerý svůj čas na gankování. Má tady podporu odstraňovače, který dodělá tuhle práci. Připraví Nekra na ultimátku cekutky, který si bere 8. kill. Navzdory tomu, že Extatus nemá vůbec žádný. Well played, Fraternitas. Tady naprosto stompujete svého oponenta. Se podíváme, ale stále. Talera může se velice jednoduše otočit, protože tady padá tolik killů, tak ten goldový lead ještě není až tak velký. No a když teď už je velký. Už je velký. 5000 goldů na 13. minutě. Teďka se ke killům připojili už i turety a na těch ty goldy jsou znát mnohem více. Extatus pomalu začínají mít velké problémy tady s tímhle týmem, který jako kdyby se hypnul, jako kdyby si řeknul, tohle se nesmí stát, my si tady děláme ostudu, pojďme je pořádně rozjet, tak jak to umíme dělat. Na těch skrimech, co děláme, na těch Challenger Series, co se snažíme vyhrát, přece nemůžeme vyhrát proti Extatus, teda prohrát. Jo. Vyhrát proti Extatusu. Přece nemůžeme vyhrát proti Extatusu, to je ostuda. No, zkrátka, my to prohrajem. Extatus teda prohrajem první hru, tohle vyhrajem. Extatus rozhodně nebude chtít tohle jen tak pouštět. Přece jenom, když teďka vyhrají tuhle hru, tak postupují do finals proti DDG, což je strašný pressure. Mozilla si věří na Neona, který se nachází, nebo nacházel samotný pod svojí botlane turetou, ale jeho support přichází, aby nějakým způsobem odstrašil agresi Marksmana supporta Fraternitas. Situace nevypadá zase tak špatně jako skóre na killy pro Extatus, pořád tam nejsou nějaký ty level advantage obrovský, pořád mi to přijde hratelný. Vidíme. A tím, co si odstraňovat vzal svůj blubav, s ním můžeme říct o Zojrenovi na midlane, který přestože má dvě smrti a je proti LeBlanc, která je celkem dost vídla, tak stále na tom není až tak špatně, jestli se teďka dostaví do Rodovi, který si dostavil, tak začne pomalu ještě scalovat. A ano. Když se podíváš, tak na creepy ani neprohrává, naopak i vyhrává, sice ne o tolik, ale tady jde o to, že stále tímhle chci říct, že je ve hře a rozhodně tohle není prohra pro Extatus, jestli se teďka dají bacha, nesmí si hlavně nechat teďka opět odchytit, protože... To se jim možná podaří, protože přichází stop, pohotová lampa od Tarkia, nezvolen vypouška po turetu, musí flashovat pryč, vypoušek používá svoji ultimátku, ale je rozhozen do bohu. Přichází teleport od Nekra, aby si vzal tady tyhle čtyři sople pro sebe, odstraňovač ještě tady, aby zachránil situaci, vypoušek už se složil, opět skáčí po turet, se tady pětí ráčík, bere si double kill pro cekutku, možná ještě mlátí Nekra po turetu, je tady velice samozřejmě. Odstraňovač ho dodělává, 3 killy pro Fraternitas. Wow! Tady Zojren na tohle nezareagoval včas a bylo ta situace 5v4, kde opravdu kde Fraternitas zkrátka měli navrch. Kombinace skoku od Pipouška
A do toho ještě Cekutova ultimátka není něco, proti čemu chceš jen tak nechat se jen takhle engagenout. 11. kill, 11-0 v téhle hře, Fraternidas proti Extatusu. A tady, dámy a pánové, máme už... To už je velký lead. 7000 goldů navíc. To už je hodně. Tohle je nepříjemná situace. Teď, když se podíváš jenom na itemy, třeba u AD carryček, tak tady už pomalu bude mít Denik svůj druhý AD carry, tam zatímco teďka zkrátka dostavil Neon svůj první na midlane. No, nejvíc že to se to samozřejmě poznat na top lane, kde máme 6-0 sekundu proti 0-3 Nekmogl Martinovi. A už má Iceborne Galnetu dostavený a teďka bude nejspíš, co tak naznačuje, tak tam bude Black Weaver. Obrovský lead pro Fraternita, skoro 7000 goldů. V 16. minutě značí velikou šanci tohle posunout do třetí hry a je to hlavně díky tomu, jak krásně rotují po mapě, jak se spojují v jeden celek. Vždycky, když tam byl ten zdrcující teamfight, kde Fraternita vzali co nejvíce killů, tak to bylo právě díky tomu, že Fraternitas tam byly ve větším počtu než Extatus, kterým vždycky chyběl buď to top laner nebo mid laner. A vidíme, jak odstraňovač tady z toho těží. Pozor se, Maj! Tady přichází engage na Semajka, ten ale včas dostává lampu od Tarkyho, takže nic se nebude dít, žádný summoner neforsnutý a Fraternitas si jenom mávnou rukou, protože oni dále získávají objektivy, dále získávají goldy. No a hra pokračuje, 11. kill ještě jednou. Oh, pozor, Necro Martine, tohle nevypadá moc dobře. No, ale na druhou stranu asi nejspíš tady akorát padne turret, ale zase si něco můžou udělat. Zorin tam přichází na pomoc, ale když se podívej, máme na midlane, tak tam už Denik dává ten pressure, nevím, jestli Neon s tím může něco v tenhle moment udělat. Extatus zatím nevypadají. Oh, krásný hook na odstraňovače, hit hooku. Tedy, ale žádný follow-up. Necro má svoji megu, má dva hráče pod turretou, okamžitě jde do té ultiny, ale nemá tady žádný follow-up a damage na to, aby dodělal tyhle divující zpratky od týmu Fraternitas. Má už tady ale extatusáky, kterým se možná podaří, no akorát se jim podařilo vyhnat soupeře od svojí topové turety a o ještě o něco prodloužit stav této hry. Oni jsou ti, co musí dostatečně dlouho bránit na to, aby vyrovnali stav hry, protože když máš 10 000 a 20 000, tak je to obrovský rozdíl. Ale když máš 40 000 a 50 000, tak už to není zas takovej rozdíl. To je přesně to, co tady extatusáci chtějí. A ještě k tomu mají ty čempy, které postupem hry se mění k nepoznání. Naroste jim damage obrovským způsobem a právě díky tomu by to mohli ještě nějakým způsobem otočit. 0-11, ale nevypadá zase tak slibně. To ne. Když se podíváme, všichni mají 0-2 a Necro Martin má 0-3, to je takový symetrický staty ze strany Extatusu, to každopádně, abych se vrátil teďka k tématu, tak já s tomu naprosto souhlasím, že tady musí, ten skin je pěkný, co? Jo, obzvlášť jak obliteroval toho sněhuláka na Necrově, znát, že není moc spokojený se stavem hry, který právě probíhá a podívej se na LeBlanc, co má teďka postavený. Ona má Lunatico. Ona je odstřelí item napřed nad svým oponentem. A to stejně asi můžeme říct o Cekutovi, který za chvilku se dostaví svůj druhý core item. A já se jenom děsím téhle hry v momenty opravdu Fraternita se opět rozhodnout pro nějaký juicy objektiv. Jako je například na short buff, který bude spovnutý za 36 vteřin. Aha, Fraternitas už si berou draka, aby se pojistili, že Extatus nebudou mít žádnou možnost, jak reagovat na take Barona. Chcou opravdu forcenout další teamfight, anebo si ho vzít naprosto free. A jak jsi mluvil o té LeBlanc, prostě odstraňovač takhle brzo Ludens Eco na LeBlanc bude dělat čest svému jménu a skutečně bude plnit jeho princip. No a Nalon zatím zůstává okolo svého red buffu, nejspíš tady tenhle red buff neudochtíne, tak pouště Fraternita, když se podíváš, že se Mike si ho jde vyzvednout. A pozor, Pipoušek se natahuje. A tady přichází odstraňovač, Tarky ho chtěl huknout, to bylo viděl ho tam. Málem huknul i odstraňovač, a já nevím, ano. Trošičku si to ale nespočítal, byl bohužel tam moc nízký úhel tohoto huku. A Mozilovi se tady skoro podařilo odchytit se Majka. Přichází
Deniku Kaling na Zoyerena, který mu ubírá půlku HP, takže já bych řekl, že docela úspěšná ultimátka od Marksmana Fraternitas. No, měli by se rozhodně tady Ekstatus dávat pozor, protože Pipoušek... Ekstatus chtějí úspěšný engage, Mozas takový sám, proto musí flashovat přes zeď, ještě přichází Ignite od Tarkyho, který ale odchycen, musí flashovat, tenhle shockwave ale nějak moc nehitnul, členy Fraternitas, Pipoušek skáče, dva členové Ekstatusu umírají jakoby zároveň, synchronizovaná smrt od členů Fraternitas na... své soupeře, ještě přikází Necro, flashuje, aby zachránil svého midlanera, to ale nestačí, Fraternitas, všichni mají málo, ale to jim nevadí, protože poslední zůstává Neon, který ho odstraní odstraňovač na účet svých smrtí a tohle docela jako zkazil, protože teďka Fraternitas nemají kanára, nafidil z toho odstraňovači. No i ne, přesto, já myslím, že je to worth. Vezme si žaletika vzal inhibitor a už je to 10 000 golů, i přes 10 000 golů na 21. minutě, tohle je nechutný stomp ze strany Fraternita, co tady právě vidíme. A rozhodně úplně jiný kafe v porovnání s první hrou. To rozhodně, první hra byla taková vyrovnaná a pak stomp, tohle je stomp už od samého počátku, plný sos hráčů a fanoušků Ekstatusu. Jak jsem ale říkal, máme 30 ku 40 tisícům. Ekstatus má ten lepší team comp, Fraternitas a zkušení hráči určitě nejsou zvyklí to hrát solo queue stylem, nebudou frouvovat nebo dělat riskantní akce na to, aby si tu hru nějakým způsobem frounuli. Chtějí si jít stabilně pro výhru, mají už tam ten inhibitor, můžou forsovat na Shora, určitě do toho půjdou. No, už můžeme vidět, že si tam pomalu jistě začínají rýsovat nějaký ty vision makingy. Okolo na Shore buffu vytvoří vizi. Koupí pingvardy. Já jen očekávám, kdy padne ten Nashor call, protože já mám pocit, že Ekstatus v tenhle moment nemůže absolutně nic udělat proti tomu hlavu. Snaží se ale aspoň odchytávat jednotlivé členy Fraternitas. Aspoň nějaká snaha od Ekstatusu, který se od začátku hry jeví jako trošičku ten stydlivější. A s tomu ale nedivím, prohrávat takovým brutálním způsobem na killy a nevidět na ty goldy. To může být na morálku zničující. Pipoušek to přetáhl, nakonec Ečko se nekoná. Nevíme, jestli to nečekal, nebo prostě se rozhodl tam neskočit, protože situace nevypadala zas tak dobře. A Fraternitas se po tomhle takeu na turetu odebírají k Baronovi, který ho zatím berou bez jakéhokoliv vyrušení. Tenhle free Baron nastartuje Baron Powerplay, který by mohl ukončit tuto hru. A zatímco tohle naše hra si berou, tak jak se to zapřodí, nic proti tomuhle nedělají. A já už jenom očekávám tu situaci, kdy Fraternita se rozhodnou grupnout na midlane, nebo ne na midlane, teďka tam není žádný inhibitor, třeba na top nebo na bot a pušnou tuhle hru a dokončí. Ekstatus můžou farmit ten otevřený inhibitor, na jedné lence se jim to tlačí do báze a přináším tu farmu, kterou tolik potřebují na to, aby dohnali levely a goldy jejich protějšku, který jsou snad na všech stránkách o dva levely nebo alespoň jeden napřed. Nejvíc je to znát u Marksmanu, kde Denik má tři levely nad Neonovi, který právě dostavil asi svůj core build. Má tam už nějaké ty dva itemy, ta levejna by mohla začít dělat damage. Bude ale tento damage stačit na Baronem nabuffované 13 tisíci goldy nainvestované. Fraternitas, to se určitě dozvíme brzy, protože Fraternitas si prostě jdou pro ten teamfight, tají na botu. No, já nevím, jestli s tímhle můžou něco Ekstatus dělat, obzvlášť, že ten Nashor boost, který naprosto vymaže jakýkoliv potenciál pro Zoyrena, by mohl pushovat a dávat pressure, i když na druhou stranu. Mění svůj názor. Fraternitas se tady trochu bojí, nebo spíš naopak, čekají, než se midlane pushne. Poslali tam svého midlane asasina, aby začal tam vytvářet nějaký pressure, protože teďka zkrátka proti němu nikdo nemůže fightit. Aha. Když se podíváš, tak on už má téměř svůj třetí item dostavený a ten ability power, který má. To opravdu nechceš proti tomuhle hrát. Zbytečně velká tyč je item. A ještě k tomu Blasting Banka, který přibyli v inventáři odstraňovači.
naprosto pure damage cesta, kterou si zvolil, aby se ukázal. Cekutka se rozjíždí, možná bude nějaké engage. A nakonec je ultimátka od svých hráčů. Okamžitě je fokusovat turetou a pěti hráčima Extatusu. Tohle je velice sebevědomý dive od Fraternitas. Ti ztrácejí rovnou tři hráče. Vypoušek tady skáče, aby se něco pokusil dodělat. Nakonec se mu vás podaří dodělat Teona. Zoiren na jiné frontě umřel ještě a tohle Vypoušek ještě nakonec za to zaplatí 4 killy pro Extatusu. Tohle je ten throw, který Extatus potřeboval na to, aby ještě chvíli držel v této hře, aby viděl ten scaling. Fraternitas tady trošičku ztratili trpělivost. Tohle bylo uspěchaný. Zbytečně uspěchaný ze strany Fraternitas. I přesto, že tenhle throw padnul, tak se podívej, Fraternitas stále vedou o 12 000 goldů. Tady trochu chci naznačit, že tohle moc ani neovlivnilo jejich momentální situaci. Tady by musel Extatus vzít minimálně dva i na shory, aby se dostal zpátky do hry. Až tak pozadu jsou, nebo aspoň nějakou turetu. Oni nevzali ani zatím jednu turetu za 26 minut hry. A teď možná, že by vzali svýho prvního draka, to asi ne. Byl by to docela dobrý drak, jednak by si zajistili jejich ochranu proti Five Dragon hře, i když Fraternitas mají teprve jeden buff na své straně, ale to, co oni potřebují, je hlavně ten damage buff. Tady hlavně rozhoduje damage těch teamfightech. A když budou mít Extatus nějakých těch 6% ability power a attack damage navíc, tak rozhodně jim to pomůže, aby to dále otáčeli proti Fraternitas, kteří si už určitě dají teďka bacha, aby nešli do takového balls deep diveu, jako tomu bylo předtím. Platí za to draze, máme tam BF Sword na vejně, jenom tady za to moment. Právě, přestože Fraternitas se berou dalšího draka, tak to až tak moc, dejme tomu, neovlivní tuhle hru, protože je to druhý drak na 27. minutě. Než se dostaneš tomu pátému staku, tak opravdu ještě musí nějaký ten čas uplynout. A to znamená, že teďka ještě Extatus se nemá o co obávat. Větší problém to bude, jakmile bude to třeba čtvrtý nebo třetí stak pro Extatus. A to je spoustu teďka času, aby se nějakým způsobem dostali do kupy. A hlavně potřebují, aby jejich midlaner začal dávat damage a jejich AD carryčko. Protože zkrátka teďka jak Necromardě, tak Semaik není ani dostatečně tanky na to, aby udrželi ten damage ze strany Fraternitas, tak ani backline nemají dostatečně silnou, aby mohli něco udělat s Hecarimem nebo s Zezakem. To je zkrátka těch 13 až skoro, no, 13 000 goldů navíc. Extatus nechtějí dát jejich inhibitor nadarmo, ale nemají moc dobré podmínky na to, aby tady fightili toho. Samozřejmě Fraternitas okamžitě chtějí využít, už se tam chystali na engage, ale Lampa přichází včas od Tarkyho, aby zachránila Zoirenův život. Ten musí do fontány, aby se doplnil. Fraternitas rotují zřejmě na bot, aby tam pokračovali v těch agresích, co začali minule před tím neúspěchem. Možná se jim tentokrát podaří dodělat tu leturetu, která už má jenom čtvrtinu HP. A když otevřít další inhibitor, který by se jim podařilo takřka lehce s tímhle lidem vzít. To asi ne, protože proti ním bude Zajoren, který bude neustále wave clearovat. Přestože má 0-4, tak ten wave clear tam stále je a největší problém je, že Fraternitas nemají žádný long range. Ano, ta tureta, to je problém, to je hlavní problém. Ano, a Fraternitas hlavně tady chybí siege, oni můžou buď divovat, a nebo zkrátka přes na shortbuff pushovat, a nebo tady tohle taky funguje. A mám pocit, že nikdo ještě zkrátka nějak nechce ovlivnit. No a tohle tady by neměl Extatus spouštět free turretu. Mám pocit, že to vůbec neřeší. Tohle není moc dobrý, není tam poslat Necromartina. Extatus ukazuje, že neví, co v této situaci dělat, protože je to trošičku složitější, Ne, tam stačí okrát poslat Necromartina na to play, což teďka nedělají. Proč tam posílají Semaika, ten nemá žádný magic resist. Tohle není moc dobré rozhodnutí. Nakonec tohle ztratí dva turety, nebo dvě turety, a chtěl jsem říct dva inhibitory. Že nejspíš, že jiný náši z tohohle ztrácí. Dokonce i inhibitor, sám odstraňovač One Man Army, dělal to, co se předtím celému týmu nepovedlo. Přichází Necros, ultimátku na dva hráče, nešlo to ale dosti, takže tam nebyl stun. Přichází Vypoušek, skvělá ultimátka, ještě zároveň od sekutky, ten ale umírá. Vypoušek je nahitovaný, zatím jsme si nevšimli, že dva hráči Extatusu, tři, čtyři hráči Extatusu jsou mrtví. Pátý bude dál sledat za chvíli a Fraternitas konečně si dojí. Jde pro vyrovnání této hry, máme 1-1 situaci v semifinále Asus Finals 9, jdeme do třetí hry, uvidíme, kdo je tady ten lepší tým nakonec. Well played Fraternitas, celkem dost kontrolovaná hra, až na jednu chybu, kterou bohužel se jim povedla udělat na botlane, ale to už měli tak velký lead, že to prakticky nic neovlivnilo. Well played,
Otázka, jestli můžu zopakovat úplně stejný procesy další hru, protože já mám pocit, že Extatus si tady zkrátka vedeme, že si nezmí tak zahodit ten early game. Přece jenom 11 kill na nějaký 10. minutě není moc příjemná situace. Vidíme, co se s ním dělali. Vypadali, že nechtějí nic zahodit, oni přece jenom vždycky hráli pasivní hru, oni se vždycky snažili jenom si pod těma turetama, neviděli jsme tam snad ani jeden agresivní play od nich, ale Fraternitas vždycky začali jinak musím vypíchnout obrovský pressure od junglera Pipouška, který snad chodil od linky k lince a gankoval tam, snažil se tam skákat do řad Extatusu, ale Extatus jakoby vždycky kdyby zaplatil za to, že se to snažil otočit. Pak tam přišel roam od midlanera, odstraňovače, nebo teleport od sekutky a najednou ten stav byl 5v4, 4v3 a tady tohle byly momenty, z kterých Fraternitas vytěžili obrovský lead. Takže uvidíme třetí hru, jestli to Extatus podcenili, tu druhou hru, anebo to byly naopak Fraternitas, kteří si nechali trošičku ustlat na vavřínek tu první. No, uvidíme. My si každopádně dáme krátkou přestávku, takže nikam neodcházejte. I hned jsme zpátky s třetí hrou. Extatus proti Fraternitas.
OK. Už jsme si vyhráli dost s panem Báčou na hlavním pódiu. Teďka ho nechte jít zase do jeho skrýše. My tady máme rozhodující zápas této BO3, velice chytlavé BO3 mimochodem, mezi Fraternitas a Extatusem. Papírově dominující Fraternitas je tady v semifinále Asus Finals 9. Setkali s problémem, prohráli první hru, druhou se jim podařilo ukázat, kdo je tady pánem, ale teďka uvidíme, kdo z týmu udělal nebo podcenil svého soupeře, kterou hru, protože teďka přede na nože, teďka jde o všechno. Tým, který toto prohraje, půjde do souboje o třetí místo a na pohár si nesáhne. Takže vytáhněte své sa, uvidíme se, co se bude pikovat v čem seletu. No a zatím můžeme vidět, že Cekuta si vzal first pick Malphite, což trochu tady naznačuje. Malphite je hodně silný champion, nebudu ti lhát. V téhle metě je to zkrátka jeden z nejlepších top lane picků, který můžeš nechat. Trochu mě překvapuje, že Extatus je nakonec nechali Malphite v téhle situaci, avšak odpovídají Mundem a Thrashem, což jsou opět takový standardní picky pro Extatus. Samajk se svým Mundem opravdu ukázal, že je to jeden z jeho nejlepších championů. A já mu věřím, že to ukáže i v téhle hře. Semajk se rozhodl po dvou hrách za Rek'Sai změnit svoji volbu a tím pádem otevírá Pipouškovi jeho celkem hodně hraného čempa. Vidíme, jestli jungler Fraternitas předvede lepší práci než jeho kolega z druhé strany. V kombinaci s Malphitem to bude znamenat, že hráči týmu Extatusu si budou hodně zalétávat ve vzduchu. Takže tady máme kombinaci dvou plošných knockupů. Uvidíme, jestli tam bude nějaká kombinace s midlanerem, jestli tam bude Orianna nebo Yasuo, který by mohl využít no, tady těchto follow-upů. To nevím, odstraňovat, že hrával Yasuo celkem dost. A i Cekuta hrával celkem dost Yasuo. I když, jako, bylo by to zajímavé, kdyby teoreticky třeba lane swap, nebo ano, že by třeba postali, když Cekuta hraje dost teďka často toho Yasua, že by nakonec postali Cekuta na midlane, aby hrál Yasua a nakonec odstraňovač hrál na topu Malphite. Přece jenom máme tři top lane mainy ve Fraternitas, nebo bývalý top lane mainy, aspoň dva. Ale to se asi nestane, nejspíš tam padne zase nějaký ahripik. Každopádně zatím můžeme vidět, že Zoiren opět si bere svoji Orianu a Neon den opět do Vayne, i přestože dvakrát neúspěšně. Jednou neúspěšně, po druhé to bylo, přece jenom, nebudu ti kecat, poprvé to bylo celkem dost celé postaveno i okolo té Morgany. Neříkám, že Neon hrál špatně, ale nevím zrovna, jestli Vayne je momentálně pick, který je dobrý opět blind pickovat. Takhle do Lushna, který víme, že je velice efektivní. Teď zkrátka opět má Fraternitas, konkrétně Mozilla, ten prostor na to, aby mohl vytvořit nějaký pressure přes agresivního supporta. Extatus zřejmě prostě si uvědomují, že tu první hru našli recept na porážku Fraternitas. Druhou hru trošičku zbabrali ten proces, zřejmě nastavili troubu na moc stupňů, nebo tam místo horkovzdušný dali proudovou, nebo tak něco. A teďka jenom trošičku upravili postup, dali tam Munda místo Rek'Sai a chtějí se přesvědčit, jestli nakonec to zase nevyjde správně. Fraternitas jako každou hru obměňují své picky, aby udržovali své protihráče v hádání, co bude následovat, co bude takhle sedít, co vlastně je to za týmkom, který proti tím stojí. Oh. Extatus už ale ukázali, co tady chcou. Oni chcou prostě tu hru držet alespoň do 20. minuty, pak rozdělat teamfight, pak Zibarona, pak rozdělat další teamfight a rozdělat šance Fraternitas na výhru. Uvidíme, jestli čtvrtý pick bude nějakým způsobem jiný. Nekro vždycky obměňoval svoji top lane minulou hru. Já chci vidět AP carry na topu, protože Nekrovi to šlo v první hře, bude mu to i tuhle hru. Takže máme Lissandru proti Malphiteovi. Lissandra je takový klasický counterpick proti Malphiteovi, protože svými rampouchy vytváří vyspamuje.
jo, ano, spamuje to a vytváří tím lane pressure, šovuje tím lane k Malphitovi turetě, ten nemá moc jako prostředku, jak dobře last hitovat pod věží. Teď už je to lepší od té doby, co aktivka dvojitého Včka ti dodává bonusový attack damage, ale pořád to není ono. K tomu ty rampouchy lítají úplně všude možně, mají veliký range, kdy se hází přes creepy, takže sekutková pasivka bude pořád dole. Mozilla se opět rozhodl použít Trundla jako supporta. Uvidíme, jestli se to dále bude úspěšně projevovat na stompu Vayny. No a zatím můžeme vidět, že už si pomalu jistě oba dva týmy napikovali své piky. Vidíme, jak se to nadále bude vyvíjet, protože tahle hra je něco, co já jsem tady čekal trochu víc, neříkám, nechci říct moc jednostrannou hru, protože je pravda, že druhá hra byla dost jednostranná ze strany Fraternitas, ale nečekal jsem, že první hru vezmou tak jednoduše Extatus od Fraternitas. Přece jenom to byla 28. minuta, co to Extatus vyhráli. Na jednoho Nashora a jeden botlane fight, oni jedným tahem vyhráli hru přes ten botlane fight. Což bylo neskutečný, ale něco podobného se podařilo Fraternitas přes neustálý snowball, přes hlavně midlane. A no, taky byly fighty na botlane, který vždycky přinesli pak 4 killy, pak zase další 4 killy a bylo hotovo. Každopádně dámy a pánové, vítejte u třetí hry Fraternitas proti Extatusu. Tohle bude hra, která rozhodne, kdo bude postupovat zítra proti DTG a vy můžete si vyzvednout svůj pohár. Takže ještě jednou, kdo z vás fandí Fraternitas? A na druhou stranu fanoušci Extatusu, tento tým teďka potřebuje naši podporu více než kdy předtím. Neustuli jste ještě! Jo, něco tam je, ještě nespí. Klasický začátek, jako obě předchozí hry. Všichni na svých defenzivních pozicích tak, aby se přesvědčili, že nikdo nečouhá, nikde kde by neměl a necourá jim do nepřátelské džungle. Takže si počkáme ještě nějakých těch 40-60 vteřin na to, než začne akce. A tihle hráči se pustí do sebe pořádně, natvrdo. Sekutka už tady hází nějaké ty defenzivní vardy. Nevím, jestli je to ze zvyku, nebo aby... Nevím. Dokážeš mi vysvětlit, jaká byla pointa této vardy? Aby se přesvědčil, že se nejedná o swap. Že opravdu Necro stojí na top lane. Protože od nové sezóny... Možná odhalit sezóny... pozice junglera. Swap určitě nepadne. Sám víš, že teďka je to strašně nevýhodný. Já se taky jako docela načapal, že tohle dělám. Že jsem zvyklý z minulé sezóny, kdy ta Varda má prostě jeden cooldown. A jakmile ho máš nabitý... Ano, nestakuje se. Tak to musíš použít, aby se ti to nabilo znova. A teďka se stakuje. Tu Vardu si můžeš nechat na pozdější chvíli. Sekutkovi za kuličku Varda odejde a naprosto ztratila svůj smysl. Nebude mít Vardu k dispozici, až se bude chtít chránit proti genku. Já bych se nebál, já si myslím, že mu se opět naběhne, ale Varda jak bude potřeba. Špáně, pomalu že se tahle hra rozvíjí. Můžeme vidět, že na topu. Já se nejvíc teďka těším na ten top lane matchup. Já jsem chtěl říct mid lane matchup, protože opět máme odstraňovače, který hraje LeBlanc, což je jungle, který mu fakt jde. Musím uznat, minulou hru opravdu předvedl neskutečné výkony. Na druhé straně Sekuta proti Necromartinovi, který si vzal celkem dost agresivní top lane. Je slyší ten obrovský hype a jdou do akce, protože získali ten level 2 power spike na bot lane. Extatus ale zkušeně předchází této situaci, neodevzdávají žádné killy. A jak jsi říkal, top lane matchup je tam určitě na straně Necra, protože má všechno pro to, aby dělal pozitivní výměny s Sekutkou. Ten musí, já nevím, buď to nějakým způsobem prostě se natankovat a ignorovat ho, nebo si zařídit dostatečný mana regen a maxovat Qčko a tak nějak doufat, že Necra vypustí. Moc pozitivně to každopádně nevidím. Na Malphitově stranu už tam vidíme ten CS lead, nevím, jestli je to kvůli tomu, že ještě tam zbývají nějaký creepy navíc pro Sekutku, aby lázitnul. Ano, jo, je tomu tak. A vidíme zase vypouška. Tak, ne zase. Zase hledá Rek'Sai, která invaduje enemy jungle. Tenhle champ v tom naprosto vyniká, může si udělat tunely, vstupy do nepřátelské jungle, kde to rozhodně není jak čekat. Najít tam nějaký ten dobrý invade a
potrápit, zahrát nepřátelskému junglerovi na nervy. Tady ale se Mike ho našel a se svým midlanerem vyhnal ze svého lesa. Oh, nějaký disrespekt od Mozily? Mozila tam produpává, ukazuje své nohy, které na tomto trollovi má. Myslím, že má i jiný skin než minule. Zkouší všechny skiny, které má k dispozici na tomto tournament klientovi, protože hráči, když hrají na tournament klientu, mají... to byste koukali, kolik oni mají RPček, to jich mají miliony. Miliony, můžou si koupit úplně všechno, i ty limitované skiny mám to je. Ano, ale... No, je to tak. Nevím, jestli je to zrovna důvod, proč se chceš kvalifikovat na offline line lanku, aby se právě mohl vyzkoušet skiny. To rozhodně je, dívej se na ten policejní skin, který tam ukazuje Mozilla. Překrásný. Kurá, zatím co tahle hra pomalu si vyvíjí, už můžeme vidět, že Semaik přichází na top lane, otázka, jestli může s tímhle něco udělat, ale když podívej se, Cekuta, jak jsi říkal, dostává dost velký pressure od svého oponenta, a rozhodně by si měl dávat bacha. Je to má tam vardu proti tomuto diveu a byl spatřen. Se Mike chce divenout toplanera. Cekuta nemá žádnou manu, sice je to tank, ale tady další tank, aby potankoval turetu. Se Mike ale ještě nemá dost levelu na to, aby to potankoval úspěšně. A Necro dokončuje práci. First Blood pro Extatus. Well played, tady si Cekuta vůbec nedával pozor. Žopádně má svůj teleport, má i svůj flash, znamená, že teďka se portne back. Nějak moc extra to nevlídí, ale pozor, Slanáš tam přichází. Dva hráči ze strany Extatus nemají moc životů, ale tady nakonec nestíhá. Já nevím, jestli jsi řekl Extatus teďka, ale moc se mi to líbilo. Dobře, viděli jsme nějaký roam odstraňovače na to plane, zřejmě tam chtěl Nekra načapat na jeho agresivní puši. Neon tady se ocitl za sloupem Mozily, dostal nějaký ten damage, ale lampa od Darky opět zachraňuje situaci. Darky ukazuje, že to se svou lampičkou skutečně umí. A tím, co se stále ta hra pomalu se vyvíjí, tak jak se to vyhrává od 400 gólů, což je což není téměř nic. Ano. Vidíme to je přesně tam... ten First Blood. Je to zatím extrémně vyrovnaná hra. Jo, vidíme tam CS Fleet na top lane a i na mid lane. Zojden vždycky ale... vyhrával na creepy, ale to je trochu tím matchupem, jelikož je to Assassin pick proti piku, který zkrátka má za úkol farmit. Ano, je to pravda, taky vždycky, když se na lince soustředím na zabíjení oponenta, tak moc prostoru na ty miniony není. Otázkou je, jestli odstraňovačovi tady těmahle pokusama o Asin bude úspěšný. Zatím to bylo úspěšné minulé hře. Otázka je... Je pravda, že Cekuta opět má čempiona, kterým se velice dobře může engageovat. Minule to byl Hecarim, tentokrát je to Malphite, který ještě má od... Tenhle má, upřímně tenhle čempion má tak dvakrát jednodušší engage, než třeba nějaký ten Hecarim, protože ty akorát zmášneš ultimátku a hned máš jistý engage. Obzvlášť proti Orianě a Vayne je to výborný pick. Ha, veselý malý troll se vydal na výlet v botlane, tak jak už to docela bývá obvyklé pro supporty, když nikdo není na jejich lince. A zničil Vision Wardu Zojrena, který je teďka celkem málo safe. Obzvlášť díky tomu, že tam číhá Pipoušek z druhé strany. Stejně jako se Mike opět číhá na top lane, teda spíš postarává se tam o tu vizi, aby tam příště ta Vision Warda nebyla. Extatus sice vede o jeden kill, ale ten goldový rozdíl se zvyšuje, protože Necro ukazuje svoji dominaci skrze Lissandru na top lane. Co na botu, máme stále velice vyrovnanou hru. A tady se pokusili ohuk, nějaký malý trade ze strany Neona. Wow, viděl jsi ten burst, ale v kombinaci s Thunderlord s Nikrim. To je celkem, není to slabý. Pipoušek flashuje, aby mohl okno kapnout. Paradničkou, command shockwave od Zojina, bude ale stačit. Clonward odstraňovače tankoval věž. Ale bylo hodně close, jo, bylo, ale nakonec to už tam nebyly spely na to. A další agrese přicházejí na botlane, obrovský Kaling na Neona dává damage, který ale nestačí na to, aby Marksman Extatusu umřel. A docela sebevědomé tahy Fraternitas zpátky vzít hru do svých rukou, nicméně marně, zatím ten Ginle přišel.
neustále to ale velice vyrovnaná hra. Ty vidíš, jak oba týmy mají navzájem mezi sebou odpovědi na ty různé akce. Jednak Zoidenovi se povedlo tentokrát dát výbornou ultimátu, která mu zachránila život. Aha, on vždycky. Ano. On to s těma koulema umí. A minulá hra nebyla moc úspěšná, nechal se tam párkrát předat, avšak jeho Oriana je jedna z nejlepších Orian, kterou můžeš vytáhnout na české scéně. Ano. Takže rozhodně já se neobávám o to, že by další faily takhle prováděl. Zatím si bude problubav. Botlane stále farmí. Trochu mě překvapuje build Neona. Obecně se teďka staví Blade of the Ruined King na Vayne, jelikož to není až tak... Je to silný temp, má zkrátka to něco, co Vayne potřebuje. A tím, že postavíš double attack speed, nebo double crit attack speed, tím pádem Phantom Dancer a Rapid, tak sice ten damage je dost velký, ale na druhou stranu ten jsi strašně squishy. A s tím, že máš low range carryčko, který je nehorázně squishy, tak se dostáváš někdy do problému. A tohle je úplně typická hra, kdy se dostaneš do problému, když si zkrátka začneš rushovat zíl. Možná už mu Blade of the Ringing není sympatický, vzhledem k tomu, že se nerfnul ten jeho on-hit efekt, už to nedělá 8% současných HPček tvého cíle, ale jenom 6. No jenom 6, to je stále dost. Je to stále dost a zároveň ta hra se urychlila, prostě nechceš item, který ti dává sílu na začátku s pomocí svojí aktivky a 1v1 potenciál. Neon třeba chce trošičku toho 1v1 potenciálu vyměnit za rychlejší Hyperlight pro svého čempa a bacha, tady je vypoušek a zároveň odstraňovač, aby to tady nějakým způsobem zabili. Ale to se jim možná povede, nechal použít ultimátku na své, protože přikází se Mike, aby otočil ten legging, nevypadá moc sebevědomně a nakonec Fraternita z těch statusů jsou rádi, že z tohohle vyšli, nevím proč. Jak se to by měl být rád, že z tohohle vyšli dobře, jo? Protože tady to mohli. Já jsem neviděl manu na sekutkovi, já jsem neviděl jakýkoliv devič, co by tam Malphite mohl vyprodukovat. Trochu mě překvapilo, že nakonec se nerozhodl status chaseovat sekutu. Přichází hook na mozilu, vidíme, jestli z toho něco bude. Ne, on zapomněl ten autoatak. Thunderlord se tam objevil jenom od Tarkyho. Myslím, že mají všichni z obou týmů Thunderlorda. To mě celkem dost zajímalo, já myslím si, že ne, úplně všichni se mají nespíš, ne? Tady jde docela hardcore na midlane, ale... Oba hráči po sobě nejdou pořád tolik do krve, aby jeden nafídil. A teďka ještě proběhl nějaký trade na midu. Aha. Je to dost nehorázně vyrovnaný midlane. Jde vidět, že oba midlaneři se nenechají jen tak outplayno mezi sebou. Je to nahorázně vyrovnaná hra, tady Kalink od Denika, který chtěl Neon dodžnout Kotrmelcem, který ale šel do věže, tak moc se dodže tam nebylo. Nekro tady možná může mít problémy s Cekutou, který se rozhoduje si ho na hodě. Oho, Mozilla dostal hukodež a tohle by mohlo být fatální, ale Denik to otáčí s damagem, takže Neon se musí stáhnout a život tohle trola neukončit. Takže Mozilla si může oddechnout. Celý Fraternita si ale nemohou, protože Extatus v 11. minutě stále vede. Sice ne o tolik, ale mají tam ty čempy, co scalujou do late gameu. Teďka se k tomu ještě připojil Mundo. Oriana, Mundo, Vayna, to nechceš mít ve 30. minutě. To je, to chceš ukončit co nejdřív, zabít, než to porodí vajíčka. Semaj přichází na top lane, Cikuta nemá, už nemá flash. Manu. To asi nemůže použít top lane. Necro má svoji ultimátku, asi ji použije. Teďka podvěží na damage, nakonec. Bude to stačit? Použije, nepoužije, ne, nebude. Asi nebude, to nestačilo. Cekutka přežívá, tak. Nevím prostě. Tohle byl fail. Nevím, jestli tam byl cooldown na ultimátku, nebo co, přichází odstraňovač, aby... tady přichází ta ultimátka od Nekra, ten ještě to chtěl nějak nakopit, že by se musel vrátit na svoje dvojtevečko. No tak to dělej ho! I na Munda nestačí na to, aby ho zabil. Všechno je strašně close, žádná krev, ale neteče. Na straně obou týmu ještě přichází Pipoušek, ten už možná se nějaký krve dořeže. A je to kill pro Fraternitas, první naděje, že tahle rush nedopadne tak špatně. 1-1 pro oba týmy, naprosto stejné goldy ve 12. minutě. To je přesně to, co tady chceme takhle pozdě večer sledovat. Já tady z téhle hry upřímně očekávám nějakou 60-70 minutovku. Erdio, tohle je tak nehorázně close. No, OK. Dobrá, tak můžeme se otočit teďka na botlane, zatímco se Neon už dostal svůj první koritem. Teď nejspíš půjde opět stejný build jako minule, svého druhého.
Ale Zoiren pushuje mid a tady možná i může ukořit tenhle turret, ale když na druhou stranu podívej se, už tam přichází další dva spoluhráči na pomoc. A přichází i spirity, který slownou tyhle hráče Extatusu, dají jim úplně neurázný slow na 4 vteřiny, to je proč se tohle kupuje i na midlanery tenhle item, ale Fraternitas už se nerozhodlí dál, hook tady od Tarkyho, sebevědomý pokus na to odchytit midaře týmu Fraternitas a Goldy úplně pořád stejné. Zraňovač jde agresivně na nějaký ten Polk combo na Zoirena, který... Pozor, Mecekuta přichází ale na midlane. Jo. A i když na druhou stranu asi nic tohle nebude. Mecekučka. Bych chtěl použít svoji ultimátku, na kterou už má Manu Mají k dispozici, ale asi by to bylo moc sebevědomé. Mozi! Od Tarkyho, krásná naštěna na Mozilu. Mozila už nemá svůj flash, aby se z tohohle dostal. Žeby? Tohle nevypadá moc dobře. Je to tak? Extatus, botlinka, přehrává 2v2. Botlinku Fraternita zvrací situaci do svých rukou. Tohle nevypadá dobře, přichází Pipoušek. Neon se tohle nebojí, Neon jde do toho, Pipoušek flashuje, knockupuje oba hráče. Tohle je kill pro Extatus. Já ještě Neon se to snažil otočit, aby zabil Pipouška. Nicméně on sám byl zabit a tohle bylo trošičku přehnaný ze strany Extatusu. Chtěli toho hodně, nedostanou nic, zaplatili hodně sami. Neon tady trochu přecenil své schopnosti za Vayne. Jaj. Trochu víc přecenil své schopnosti. A už prohrával 40 creepů, tohle není moc dobrý pro botlane. No, to vůbec není dobrý, to je klasický matchup Lissandra proti Malphitovi. Malphite nemůže nic dělat. A může dělat, může si za pomoc zavolat svého krtka Pipouška, který ale nachází Vardy na obou stranách, takže... Žádný gank na Nekra nebude, bude další rampou, který přiletí Cekutkovi do ksichtu. Cekutka nemá k dispozici svůj teleport, takže buď toto tam nechat na pospas, anebo... Oh, krásný hook Tarkyho, přichází Neon, ten ale nemá dostatečný engage, ani ultimátku na to, aby to rozjel. Nekro připisuje první turetu na stranu Extatusu a ti, přestože prohrávají na killy, už tam mají zase ten goldový lead. Tarky zatím hraje opravdu skvěle tuhle hru. Zatím ty playe, který tady dává, drží Extatus dohromadě. Well played. Jestli je schopen tady tohle udržet, tak tady tuhle hru můžou bez problémů na základě tohoto vyhrát. Nekro krásně používá svoji ultimátku. Lekl se odstraňovačovýho damage. Je dost možný, že kdyby nepoužil, tak by byl odstraněn. Škoda, že nepoužil ultimátku na odstraňovače, zase na druhou stranu, že o tom tak přemýšlím. To ano, ale tak. A to nevadí. Ta ultimátka nemá až tak velký cooldown. Takhle znegoval ten damage. A odstraňovat třeba se s tou jeho ultimátkou vrátil zpátky na dvojité Včko, nic by z toho nebylo. Extatus tady, pěti lidek se grupují na midlane, chtějí si vzít ten druhý turet, který má velice málo healthu, tady by stačili dva autoataky, ale Fraternita si to nechtějí dát, jsou tady, aby fightili. Ignite, Unstoppable Force od Cekutky nepřišel, jenom zcela z toho důvodu, že tam ještě nebyl odstraňovač. A zatím opět, prvná hra. Odstraňovač chce svůj damage na Nekrovi, ten se tentokrát podařil, protože ultimátka Lissandry je na cooldownu. On má ale svůj teleport, by teoreticky mohl dát teleport flank, ale nemá ultimátku, to je moc riskantní. Proč by to měli dělat? Teďka akorát stačí, aby Neon... Ohoho, pozor Tarky, tady může být v problémech, když na druhou stranu asi ne, protože odstraňovač ještě neměl svoji ultimátku. Neon zatím... Farmí na botlane, což rozhodně je skvělá zpráva pro tuhle Vayne, jelikož, jak víš sám, Vayne potřebuje ten prostor a ten čas na to pořádně naskalovat, zesílit, že potom může být ten late game monstrum, který právě chceš. No, zatím v 17. minutě už pomalu Extatus se dostávají do té fáze, kdy budou silnější než hrdiny jejich oponentů. Posvědčuje tomu hlavně ten outfarm, který je na jednotlivých sololinkách. Mid vyhrává o 35 CS. Na topu to máme 30 CS. A Fraternitas tady budou muset předvést ty krásné rotace a grupování, jako ukazovali v druhé hře. Tuhle hru se jim to zatím ale nepovedlo. Odstraňovač opět zkouší nějakým tím agresivním skočením na Zoirena, ale už to nedělá to, co dřív. Zatímco Denik neustále zůstává na botu, formí svoje itemy, jenom už je teďka celkem dost silný, když to porovnáme s tím, co tahle Vayne má. Škoda, že nemá ten botrek, protože teď by byl schopen vylejnit proti Denikovi. Ale dívej, pozor, na Nekro, to nevypadá moc dobře. Odstraňovač,
tohle by mohlo být dostatek damage na to, aby Necro byl zabit. Musí použít svoji ultimátku. A to nestihl. Oh, nestihl to. Tady nesčas, nezareagoval. Healnul se ale, takže wow. Ještě by mohl přežít. Nakonec ale ne. A Fraternitas ulinčovali top lanera Extatusu, který ale rotoval na mid lane. Okamžitě zareagoval tady na tyhle roamy a sebral tu retu, která by stejně nějak eventuálně padla, protože byla tak na jeden auto a tak. No a zatím ale stále, ale drak je up a právě draka, na tohle. No. To není špatný, to je výborný call, obsažiště, když teďka LeBlanc byla back a Malphite nebo Lycekuta nemá svoji ultimátku. Tohle je celkem jistý drak pro Extatus. Zatímco Neon stále farmí na botu, všímej se tady tohle, protože teďka jednak dohání Denika na CS a jednak samozřejmě získává ten scale, který potřebuje. Jakmile naberete itemy, tak věř mi, že proti týhle Vayne nechceš hrát, i když bys byl nějaký Malphite. Vayne je snad jedinej champion v týhle metě, co je schopen něco s tím Malphitem dělat. Možná šel opět moc agresivně, dostává Hulk a okamžitý delete od celého týmu Extatus. Tady si to moc nepohlídal, odstraňovač to chce vrátit nějakým tím řetězem na Tarkyho, ale Tarky má více healthu potomhle než Mozilla, Mozi má spíš tak minusové healthy a Extatus mají tu pětistovku navíc, což je úplný minimum v 19. minutě, ale podívej se na to, Baxi. 30 000 ku 29,6, 1-1 na zápasy. Jak víc? Neskutečně vyrovnaný hry a já mám z toho adrenalin v krvi. Uvidíme, co se bude dít dál. Jak víc, tohle ještě může být vyrovnaný. Nějakých těch 700 na 20. minutě, tohle rozhodně není vůbec nic, co jsme viděli od Extatusu v druhé hře. To je úplně jiný tým, a pozor. To bylo to, co přiletělo tady na myslím odstraňovače. Jestli to možná Vayne odchytila Já nevím. Teďka si nejsem jistý, jestli tam nezabil red buff nebo tak něco, co zrovna proknulo pasivku odstraňovače. Nebylo to třeba tím, že měl málo životu, dobila se mu pasivka, tak se rovnou procla? Je možné. Ale FTS opravdu tady má podporu od svých fanoušků. FTS má obrovskou podporu od svých fanoušků, ale ty vado, to je podpora. Fanoušci FTS jsou určitě jedním z mnoha, důvodů, proč se to dotáhli tak daleko, proč jsou až na Asus Finals 9. Teďka jenom to dotáhnout do konce, dostat se do finále. Už jenom stačí tak málo. Jedna hra, jedna výhra proti Extatusu a jsou tam. Ale ještě nejsou, ještě to není tak dokonáno. Tarky tady hukou staňovače! Obrovský nevíc přikází a okamžitě ho vymazává. Ještě nejsou ani pokračují! Mozilla se taky nemůže pohnout. Extatus získává double kill pro svého midlanera. Tohle vypadá velice špatně pro Fraternitas, protože Extatus tohle potrestá dalším globálním punishmentem a přesně a pro jako jdou. Po vzoru a se pro něj hry recepta Extatus Fraternitas. Zabít je v nějakém teamfightu po 20. minutě, okamžitě vzít Barona Nashora. Můžou s tím něco Fraternitas dělat? Ale jsou ve třech lidech, ne jak minulé hře, kde byli vyčistěni úplně. Sekutka na Asapou Fortu na Semajka, ten nemohl použít ultimátku, protože umírá. Fraternitas se tady zatím a další ho, Tarkyho! Vybouček je zabít Vaynou, Tarky zabil, teda se zabil hookem na Denika, ten se to tady snaží nějak linout. Dvojitý Včko proknutý na Malphita, zbývá jenom Zoiren proti Denikovi a nakonec ho zabijí. 8-8 na killy, tady to Fraternitas tak nějak otočili, 4-3 vozás to ještě snaží dodělat, přichází Spirit od odstraňovače, ten ještě chtěl toho dělat Zoirena a nakonec 4-4 po této situaci, Fraternitas vrací úder a teďka jsou to oni, co budou brát objektivy. Neon se tady nechal zbytečně odchytat Malphite ultimátko, i přestože měl svůj flash. Následně na tohle Extatusy prohrál na short fight, well played Fraternitas. Tohle si minimálně odnesou tenhle turnet, což rozhodně je nakopne nějakým způsobem zpátky do týhle hry. A dámy pánové, tohle je opravdu hra, kterou jsme chtěli vidět. Naprosto vyrovnaná, neustále navzájem trade killy. Stav je 9-8 ve 22. minutě a Fraternitas vyhrává o nějakých pouhých 500 goldů, což není vůbec nic. Za to si koupíš Cloud Armor a 4 potky. To je vůbec nic ve 23. minutě. Oba týmy jako kdyby se koukali do zrcadla a snažili se ho nějak přetlačit. Extatus ale to trošičku přepísk u Barona Nashora. Nebo spíš nepočítal s tím, že Fraternitas budou schopni je 3v5 přehrát.
skvělá práce od Denika, který parádním způsobem zase Luciana vyklíroval celý tým skoro. No, zatím ale na druhé straně už máme Neona, který má Infinity Edge, takže tahle Vayne rozhodně damage dávat bude. Zajímavé, že nakonec šel do takového agresivního buildu, i přestože má takovou heavy frontlane proti sobě. Je pravda, že Malphite až tak moc armoru nemá, ani typoušek, který staví spíš Magic Resist, přece jenom proti sobě má 4 AP damage delay dealery. Krásně, Mike je tady od... A další lanterna. Sloupem mozily od svého týmu, ale Tarky Poltuk je jako kdyby měl vždycky odpověď na sloup lampičkou. Zachraňuje svého junglera. A Fraternitas vypadají velice sebevědomě po této akci, která se jim stala. Ale vyhrávají pouze o 1000 goldů, což vzhledem k tomu, že ten damage není u ní tak dobře scalující jako Extatusu, není zrovna veliká výhra. Zatím ale stále čekáme na Draka, který bude za 30 vteřin. Zatím můžeme jen pouze uvažovat, jaký bude teďka plán obou týmu. Když se podíváme na Extatus, jak si sám říkal, ten scale do toho late gameu je opravdu nechutný. Máš tam Munda, máš tam Orianu, máš tam Vayne. Na druhé straně jediný, kdo tak dobře scaleuje do late gameu, je možná tak Denik. Je pravda, že Cekuta taky rozhodně bude otravný v late gameu. Malphite v late gameu není zrovna něco, co proti němu chceš, ale Vayne je Vayne. A ten true damage tam zkrátka bude. Stačí akorát si postavit ten defenzní ten jménem Benší a s toho Vayne budeš opravdu bez problému. Ale než se dostaneš do téhle fáze, tak to ještě bude nějaký ten čas. Je teprve 25. minuta a tohle je takový ten primární spike pro Fraternitas. Obzvlášť hlavně pro LeBlanc, kterou hraje odstraňovač. Extatus jako kdyby ztratili niť, že zase vidíme to jejich takové defenzivní postavení, kde veškerý pleje nechávají na Fraternitas a ti se pohotově ujímají otěží. Veškeré linky pušují, draka si berou naprosto zadarmo, přestože je to velice důležitý drak pro oba týmy, protože Extatus určitě chtěli držet tenhle damage buff z náruče Fraternitas, k tomu padá jejich blue buff a pomalu se probouzí, Target tady zkoušel nějaký ten hook, ale FTS má všechno, co chtějí zatím, tak aby to nakonec nebyly životy Extatusu a jejich věže a všechno. Extatus tady ukázali takovou krásnou politiku appeasementu. Zatím si nechali anexovat Rakousko. Nesmějí dát svým oponentům Polsko. Fraternitas teď akorát čekají na tu správnou situaci, kdy Extatus udělá nějakou chybu. A Extatus teďka se netváří na to, že by chtěli nějaký chyby vytvářet, nebo dělat nějaký chyby konat. A proto také můžeme vidět, že tahle hra je dost vyrovnaná. Oni prostě chillují. A tady je ta chyba! Axabon Ford za samotného Zoinen a ten ale chytá lampu a dostá se do bezpečí. Necro stanuje Denika, který ve velkých problémech. Stačí ještě trošičku nemít, že umře, ale kajtuje se Majka, který použil ultimátu. Odstraňovač je odchycen, stejně jako Zorin, který umírá 4v4 pod turetou Extatusu. Ta tomu dostatečně dává damage, Cekutka umírá a tady bacha, Extatus tohle celou dobu tohle dělá 4v5, protože Neon si prostě farmí na mid lane v FTS. Velice sebevědomý engage, ale pod tou turetou to nebylo zas tak dobré. Extatusu se to podařilo urvat 3 killy za jednoho midlanera a to bez pomoci svého AD carryčka. Teďka už tomu Baronovi to hrozí podstatně míň než minule. Denik si ale jde proto, aby ještě znova nějak se pokusil vyklírovat své nepřátele. Má tady na pomoc svého supporta. Extatus se na poslední chvíli snaží urvat tohle Barona, ale nemají smite. Teďka do toho veme a nakonec je to Vayna, ta nakonec pokračuje, chce usmrtit Denika, obrovský damage, Neozilla, už je jenom jistotka, Neon si odnáší Barona, double kill a spokojeně odchází do báze. OK, tak tohle je jedna z nejpičnějších her, co jsem na ROG zatím zažil, Erdine, a musím uznat, že tohle víc epický ani už víc sakra nemůže. Extatus vyhráli 4v5 situaci, kde Tarky úplně v poslední vteřině, než měl zabít a dokončit Zoirena,
neboli odstraňovat žíněl, zabít a dokončit Zoidena. Tak Tarky tam přichází a dá úplně v poslední vteřině ten hook, zachrání svého midlanera, zabije odstraňovače, otáčí naprosto celou situaci pro Extatus. A následně z tohohle mají i Nashora. Tarky opravdu MVP, tohohle turnaje zatím nevím, určitě týhle hry, tady mě naprosto přesvědčil jako nejlepší hráč. A Fraternitas. Jak moc ovlivnil tuhle hru, je opravdu neuvěřitelný. Fraternitas získávají alespoň turetu, aby tak nějak přerotovali na respawnující se Extatus. A dívej se na ty goldy, je to zase úplně stejný 200 korun rozdíl. To je jak doslova hodil 5 korunu do kanálu, to je naprostý nic. 13-13 na killy, 1-1 na draky, 29. minuta, naprostý šílenství. Dnešní den rozhodně gamingu žehná. Extatus zatím pushuje midlane a už tady padá ten call. Chtějí si jít pro ten midlane turret, otázka, jestli s tímhle může Fraternitas něco udělat. No, může ho hledat tak stolovat, protože tady s těma late game bez co jeden se opravdu bojí. Nechtějí nic mít. Zatím ale všimně si, že Necromarty celou dobu pushuje botlane, bere turety, nabírá goalie pro svůj tým, to je přesně a upřímně co teďka potřebuje odstraňovač. A mám pocit, že celý Fraternita si tohle uvědomí a chtějí do diveu, nebo chtějí minimálně forcenout nějaký fight. Cekota se opravdu na to tvářil, ale Zoiden má výbornou pozici, to se nemůžeme podívat na Neona. Podívej se, jak je vzadu, jak se nechce nechat odchytit tým Malphitem. Já mám pocit, že se tady ani Extatus neuvědomuje, že Malphite neboli Cekota nemá svůj flash. Který se snaží využít na to, aby napušovali nějakým způsobem linku Fraternitas. Proč nezůstává splitpušování? Dokončit, to jim ale nevadí, protože Necro tam splitpušoval. Teď se ale připojuje k agresiv svého týmu, ví, že second tier tureta už je moc hluboko. A jestli se nebude dít něco velkého, obrovského, tak druhá midová tureta. Fraternita spadne, Tarky se tady snažil zareagovat svým death sentencem na agresi odstraňovače, ten ale okamžitě se vrátil tam, odkud přiletěl. Vidíme, co zkusí, až se mu znova dá cooldown, další damage na Tarkyho, pokud ten už je nahitovaný podstatným způsobem. Extatus už vypadají o něco méně slibněji, že by se jim tady tenhle snič mohl podařit. Odstraňovač znovu vypouští své duchy, hitují od Zoidena. Nějaké spely na Semajkovi můžou být naprosto jedno, protože on už botlane má větší. Botlane i toplane se pushuje, teďka to je ten moment pro Extatus, kdy můžou jít pro ten midlane turret. Tohle je ten moment. Ano, Denik odešel na botlane, stejně jako Pipoušek odešel na toplane, aby nebojte to se toho. Clearnuli. Extatus se nebojí tohohle takeu midlane, i když tady nemají miniony, kteří by tankovali miniony Semajkovi. Je to prostě jedno, je to Mundo ve 30. minutě a i když má z armoru jenom float armor, tak tahle tureta mu nic nedělá. Hráči Fraternitas jsou zpátky, engage od sekundky pouze na jednoho hráče. Necro dostává sice chain, ale tomu nevadí, vadí to spíš jeho engage, protože nebohou použít své Ečko a nakonec se tady hráči jenom navzájem nějaký... Pozor, Leblanc se zadu! Zoiden, ale out of position je moc blízko, toho chtěli Fraternitas využít, nakonec se našli odvahu, tohle engage note, Extatus pokračují dát tohle pushy, jsou sebevědomí než dící, Fraternitas to už a otáčejí, obrovský nevíc přikází od ostraňho Čena Tarkyho, a tady pak se Mike, tady podvěží, Extatus jsou všichni podvěží stejně jako Fraternitas minulou hru, daří se jim to ale podstatně více, dva hráči Fraternitas už jsou mrtví, není nějakým způsobem vymazaný, Cekutka následuje svého Marksmana, odstraňovač a Mozilla jsou poslední, kdo žijou ze strany Fraternitas. Necro ale má teleport, oh. Necro má teleport, oni si půjdou pro tento inhibitor, Zoiden, a nemá teleport, protože nemá život, stejně jako odstraňovač, který za svoji agresi zaplatil a teďka už není nikdo, kromě Mozily, kdo by ubránil tenhle midový turret a Mozilla to s desetinou HP udělá těžko. Ten se bude napít do fontány, nechá Extatus zabít inhibitorovou věž, nechá je zabít inhibitor a Extatus počkat, už mají počkat, hodně sebevědomí líd, to ne, mají dokonce šanci ukončit to nemůžou. Hru. Mozilla ještě 10 vteřin sám, oh, můj bože. To je docela agresivní, tohle bude tak sebevědomí, risky od Extatus. Já se nemůžu dívat. Nakonec, aj. Ta jedna Nexusová tureta, kolik jí zbylo, Extatus se tady vytáhnul docela velkým způsobem, možná je homeguarděný, homeguarděný členové Fraternitas potrestají, Semajk je tady sám, obětící hráče, Fraternitas, přichází
letí lampiška od Tarkyho. Podívej se na to, Flanka! Další štít a utíká, stále utíká. To se nedá říct o ostatních spoluhráčích, protože Neon a Tarky, botlinka týmu Extatusu, umřela. A tady prostě Baxi, Extatus to přehná, byli tam moc dlouho. Měli vzít inhibitor a jít. Fraternita stejně má otevřenou pozici, aby mohli pushout ten limit lane turret. O, tady ještě neustále mozy oxiduje nějakým způsobem svého oponenta, aby mohli koupit dostatek času pro Fraternitas na mid lane. A tohle nejspíše turret, pozor, odstraňovač! Odstraňovač odstraní. A pozor! Odstraní, přichází z Onyho Nekra! Přichází ultimátka od Nekra, je tam nějaký ten healing. Fraternitas platí draze za to, že se snaží zabít top lane raz. Počkat, oni ale zabili dva hráče. Oni zabili za jednoho. Ano, říkám, platí za to dvěma hráči za jednoho Nekra. Tohle se nepovedla Fraternitas, je vidět, že jsou na nervy. 18-19, Baron za 20 vteřin, 40 vteřin na dvou členech Fraternitas. A i toho, který má smite, Extatus tady mají docela dobrou šanci vzít Barona. Prosím uvidíme, vás, jestli se do toho pustí. Běžte na Shura. Inhibitor Fraternitas je pryč, je tam pressure na mid lane. Běžte na Shura, prosím vás, teď je ta situace. A oni ho nejdou. Oni ho nejdou. Zřejmě si neuvědomují, že se to bylo spamnuje. Jediný se mají kmířík Baron Pitu. Nakonec to ale nedělá. Možná to vypadá spíš, že vezmou si draka. Tahle hra nevypadá ale na take pěti draků. Mozilla vypadá ustaráně, docela se bojí dalších a dalších minut této hry, kde členové Extatusu síry a sílí. Mundo už má Deadman's Play, aby tankoval physical damage od Denika. Má tam tu benchy, aby redukoval burst od odstraňovače. Tohle Munda bude stále těžší a nemožnější zabít. Viděli jsme ten obrovský lynch, který přišel od Fraternitas na Semajka. Semajk, vzdory všemu, že měl málo HP, že na něm viselo tolik hráčů, že prostě bylo tolik damage, že nechtěl umřít. Místo toho umírali lidi kolem něho. Tohle, jestli se stane 5v5 teamfightu, tak by to mohlo znamenat značný problém pro Fraternitas. No a uvidíme, jak se to bude nadále vyvíjet. 2000 goldů navíc pro Extatus ve 35. minutě. Abych ti řekl, tak je totální nic. To vůbec nělo vyvíjí jakýmkoliv způsobem tuhle hru. Tohle je stále naprosto vyrovnaná hra. Trochu mě překvapuje, ale upřímně, že Neon se nakonec vzal Extinker. O, Tarky, pozor! Extinker, protože nechce dostat boosta od odstraňovače. No, nejlepší, i když... Což je vlastně ta jediná věc, co odstraňovač dělá v late. No, ale na druhou stranu si vem, že Banshee ti dá i ten shield proti engage, který má Cegutá. On je lepší. Neon prostě chce damage za každou ano, cenu. Ano, chce damage na každou cenu, to jsem přesně chtěl tebe slyšet. Protože on šel první dva itemy, Infinity Edge a Rapid Fire Cannon. Kdyby, to je snad ten nejagresivnější build, který si můžeš týleře postavit. A na Vayne, která je tradiční tým, že si postavíš nějaký defenzivní itemy a pokračuješ zkrátka nějakou tu takovou tu semi-agresivní cestou. O, uvidíme. Každopádně Neon ten damage má a rozhodně se ho nebojí rozdat. Pozor, odstraňovaču. Tak blízko! Tohle bylo... Zase zkouší decent, ten se mu potrestat. Ale je tady engage od Extatusu, který nakonec je tak nějak... Ten hook. ...dinajnutý Fraternitas. Herďo, ten hook, který tam hook málem padl. Zase trošičku o pár stupínků mimo jak duel. Víc? Ještě napínavější může tenhle duel být. Ano, odstraňovač. O, pozor, ale tady Extatus si vytváří vizi. Aj. Že by Extatus si věřil natolik, že by začali brát tohohle Barona, i když pět hráčů Fraternita stále žije. Oni prostě jenom chtějí forstnout teamfight, uvědomují si, jaký bestie je to. Odstraňovač to stává, ukáži tady dilit! Undegra, Extatus tady pokračují 5v4. A pokračují! Naprosto ničí se kutku! Tohle vypadá velmi špatně. Extatus pokračují pěti hráčích od týmu Fraternitas. Se drží pouze tři. Je to jenom na Denikovi, Mozilovi a Pipouškovi, aby ubránili svůj Nexus, u kterýmu stojí dvě Nexusové turety. A jedna, podržte se lidi, jedna inhibitor, z nich má strašně málo HP. Inhibitor se brzy rozpadne, denajne tenhle objective take od týmu Extatusu. A Denikot oh! Přišel Dead Sentence od Tarkyho, naštěstí Deník má už ten Big Sash. Fraternita se snaží vyhrát hráče Extatusu ze svojí báze, ale nedaří se jim to. Pipoušek umírá, Mozilla a Denik jsou poslední, který se to povede. Denik zabíjí Zoirena, možná se mu povede pokračovat, ale tady přichází už tentokrát smrtící Dead Sentence. A to pro finish! Se
stejně jako Extatus, dodělává Nexus, vyhrává se mi v finále 2-1 proti papírovi lepším soupeři Fraternitas. Naprosto neskutečné, navzdory všem očekáváním, máme tady nečekaný výsledek semifinále Extatusu, jdou do finále proti Dark Tigers. Fraternitas opět další Asus Finals se nepovedlo. Wow. Wow.